Vítám tu hlavně vzácného hosta, paní doktorku Ivu Wildbuny. Už jsem o ní napsal mnohé na naše stránky, na náš Facebook, takže jí předávám slovo. Vítám tě v našem společenství a těšíme se všichni na její zajímavou a atraktivní prezentaci. Paní doktorko, prosím. Dobrý večer, milí přátelé. Já jsem moc ráda, že se tady scházíme v takto komorním počtu a že tady vidím spoustu známých tváří, protože přiznám se, přistupuji na toto místo s takovou velkou pokorou a úctou a myslím si, že to expresivní vyprávění, jak bylo anoncováno na internetu, možná se sem ani příliš nehodí. Nicméně je to o věcech lidských, takže do toho. Já jsem uvedla toto svoje vyprávění motem, které jsem si vypůjčila z románu Karla Čapka Obyčejný život. A to má dva důvody. Za prvé, toto přesně vyjadřuje můj pocit z mého nyní již domova. A za druhé, román Obyčejný život byl napsán přímo v našem kraji a Čapkovi byl inspirací jeden člověk, který je hlavním hrdinou, který dělal ve Štědré, o které se za chviličku dovíte, přednostu stanice vlakové. Protože mě pochopitelně zde nikdo nezná, tak si dovolím velmi krátké kurikulum. Tady vidíte moji fotku na pozadí našeho zadumaného kraje, kraje Ticha pod horou Vladař, což je Stolová hora v pozadí, kde bylo objeveno praslovanské hradiště, takže je to kraj velmi starobylý, velmi pustý a kraj, který byl poznamenán poválečnými událostmi a ještě více dobou komunismu a možná ještě více dobou po našem slavném sametu. Narodila jsem se 5 let před vstupem sovětských vojsk do naší vlasti. A hovořím o tom z toho důvodu, že 68. rokem skončila pro moje rodiče zlatá 60. a naší rodině nastal velmi krušný život, protože mého tatínka, který učil na chemické škole, teda vysoké škole chemicko-technologické v Pardubicích, z té školy vyhodili pro jeho statečný jednoznačný postoj, který vyjádřil před svými studenty proti vstupu sovětských vojsk a my jsme se stali politicky nežádoucí. Proto bylo téměř zázrakem, že se mi nakonec podařilo na rektorské odvolání dostat na medicínu na Univerzitu Palackého do Olomouce, kde jsem studovala s velkou radostí a celé to studium jsem sněla o tom, že se budu věnovat vědecké kariéře. Mám vědecká kariéra začala velice zdárně, ovšem skončila záhy mým otěhotněním v 6. ročníku medicíny a protože jsem si vzala za manžela horolezce a velkého bohéma, který se zajímal spíše než o rodinu, o své zahraniční expedice a fotografování, tak jsem zcela jednoznačně se rozhodla, že budu hledat pro rodinu byt a musela jsem jít do pohraničí jako praktická lékařka. Ovšem to nebylo toto pohraničí, my jsme se poprvé octli v okrese Český Krumlov, já jsem se tam byla představit s tím, že jsem ochotná jít klidně na tehdy nepříliš vážený obvod, neboli na místo obvodního lékaře, jak se tehdy říkalo. A nastoupila jsem na místní internu do okresní nemocnice v Českém Krumlově s tím, že poměrně rychle mi dají ten byt ve Frimburku, až se tam s celou rodinou přestěhujeme a tam zkrátka budu dělat obvodní lékařku. Jenomže člověk míní a pánbů mění a velice záhy po prvním dítěti přišlo dítě druhé, takže zaměstnavatel nade mnou zlomil hůl. Byla jsem nevhodná pro toto rychlé umístění. A to v podstatě zachránilo takovou moji erudici a kariéru, protože jsem mohla naprosto svobodně potom vykonat všechna předatestační kolečka, což tehdy naprosto nebylo samozřejmostí, protože většina lékařů dostávala razítka na černo, jenom formálně a pak šli k atestaci a pochopitelně nemohli docílit těch dovedností a erudice, která je potřeba pro práci v terénu a možná také proto nepožívají někteří praktičtí lékaři dostatečné úcty u jiných odborností. A všeobecné praktické lékařství je dneska skutečně odborností par excellence, protože předatestační příprava je jedna z nejdelších, nejobtížnějších a myslím si, že je to trochu jinak, než si obecně veřejnost o nás myslí. Zde vidíte mapku našeho kraje a tam, kde jsou umístěni smajlíci,
tak to jsou všechno mé ordinace nebo lékařské stanice. Já vám za chviličku vysvětlím, proč takhle velký rozsah. V podstatě v současné době registruji ve své praxi 3500 lidí, to je velmi mnoho. Obyčejný obvod průměrně má tak 1600 pacientů, takže je evidentní, že tady něco není v pořádku a co není v pořádku, se záhy dozvíte. Ono jednak je to Tepelská náhorní plošina, která je 600 metrů nad mořem, takže ty podmínky jsou zde velmi drsné, ale zejména je to zvláštní kraj tím, že se jedná o kraj vnitřních Sudet, v úvozovkách, dneska se tomu samozřejmě už tak neříká, a ani já, když jsem se rozhodovala, že odejdu z nemocnice Český Krumlov později do privátní praxe, což už bylo ovšem dávno po takzvaném sametu, kdy většina nemocničních lékařů začala privatizovat z ekonomických důvodů a mezi nimi jsem byla i já, protože jsem se v roce 1994 rozvedla a zůstala jsem se dvěma poměrně malými dětmi sama a musela jsem je nějakým způsobem uživit, takže z nemocničního platu to opravdu nešlo. Tak jsem hledala v roce 1994 teprve obvod, kam bych mohla jaksi se umístit a nepotřebovala na to příliš velký kapitál. V té době už byly ordinace všechny obsazené, protože ta privatizace zpočátku šla velmi snadno. To v podstatě jenom se ty obsazené obvody překlopily na soukromé praxe. Ti lidé do toho prakticky nemuseli vůbec nic investovat, zůstali v těch kulisách tak, jak byly, že jo, mnohdy staré kovové skřínky z 50. let a podobně. A založit si praxi novou znamenalo značnou investici, což samozřejmě já jsem taky musela udělat. Musela jsem si koupit nástroje, léky, materiál a tak dále, ale nemusela jsem platit za tu ordinaci. A to z toho důvodu, že toto je naprosto neatraktivní kraj. Je to prostě z hlediska jaksi ekonomického. Je to prostě výspa. Jsou to Sudety, ale není to bezprostřední pohraničí, kde už se projikuje určitý zahraniční kapitál, ale je to prostě vnitrozemí, které je nesmírně zanedbané. Proč tolik praxí? To je velmi jednoduché. V toužení jsem začala v roce 1994 a ve Štědré jsem dostala byt, takže tyhle dvě ordinace byly hned z počátku. A později mě přemlouvali starostové místních obcí, když už umím dělat takovou tu odloučenou lékařskou stanici ve Štědré, proč bych ji nemohla dělat ve městě Chýši, ve Valči, ve Verušičkách a později, když umřel lékař ve Žluticích, ještě ve Žluticích. Vždycky jsem se k tomu nechala přemluvit a byl to, v pozadí byl důvod ten, že jsem asi v roce 2001 začala být školitelem katedry všeobecného praktického lékařství a měla jsem u sebe nějaké školence, později se tomu začalo říkat rezidenty, protože stát pochopil, že věkový průměr praktických lékařů 50 let asi není úplné optimum a že budou muset vznikat nějací noví lékaři a kdo pak by je školil asi tak, když na to nejsou žádné peníze, takže byly vypsány nějaké státní dotace, granty. Já jsem se o ty granty ucházela, získala jsem je a zaměstnávala jsem mladé lékaře, o kterých jsem se domnívala, že mi pomohou v té mé nelehké situaci tam. Všichni mi utekli. Nikdo tam nezůstal prakticky ani den, okamžitě jak docílili za peníze, které já jsem vymohla, ty atestace, tak okamžitě zdrhli. Jedna dělá u pana doktora Šmuclera v kosmetickém salonu, vyšetřuje ruské bárišny před kosmetickými operacemi. Jeden lékař se věnuje záchranné službě a jeden lékař je v Domažlicích. Tam je to pomalinko lepší, jak říkám. Takhle vypadá, mohli bychom to trošku, Ondřeji, zaostřit, bylo by to možné? Já teda jsem dost slepá, ale je to trošku rozostřený, tak jestli můžu... Ono to zase tak důležitý není ty obrázky, ale vidíte tady to už... Teď říkaj, jestli to oslyší, nebo... Teď já to vidím, teď dobře, jo? Teď je to správně. Super. A chtějí to dolů, tak to můžeme něčím podložit. Já to udělám na čas, posunu tady s tím svojím. Děkujeme. Stačí, ne? No, bezvadný, ideální, jo? Tak skvělý. Já se trošku napiju, mě vysychá. Po celodenním pobytu v Praze v ústech, protože nejsem zvyklá na zaprášený vzduch.
Ještě kontrola, je to prostý? Je to dobrý. Jo? Tady vidíte město toužím z ptačí perspektivy. Přišla jsem, to už jsou samozřejmě nové fotografie, nejsou to žádné moje fotografie, jak bylo anoncováno. A některé jsou moje a některé jsou stažené z internetu, zcela jednoznačně poznáte, které jsou které, podle kvality. Ale toužím, v podstatě, když si přečtete její historii, je vlastně staré gotické město, které má svého ducha, má svoji skrytou krásu, ale doba komunismu naprosto jeho urbanistickou noblesu zlikvidovala. Dominantou se stalo hnízdo panelových domů, po sametu potom další hnízdo pseudosatelitu a totální dominantou je tento komín kotelny. Pikantní na tom je, že tyto dominanty byly vystavěny na místě bývalého hřbitovního kostela, který skutečně dominantou byl. Hřbitov, kde byli samozřejmě původní obyvatelé němečtí pohřbeni, byl vykopán a umístěn do hromadného hrobu. Nedávno, kdy u příležitosti dušiček jsem zase byla na hřbitově a je to opravdu velmi smutný pohled. Rozbitá deska, takový ten umělý ošuntělý mramor a jedna věta, tady jsou pohřbeni prostě bývalí obyvatelé toužimy. To je velmi smutný pohled. Pikantní taky je, že třeba hřbitov, a to už svědčí samozřejmě o tom, jaký duch vládl v tomto městě, je asi 2,5 kilometru od města úplně stranou a vůbec k němu nevedou chodníky. Dokonce tam není ani spojení autobusové, takže poslední zbytky religiozity těch obyvatel, která snad spočívá v tom, že alespoň chodí, jak si uctívat své mrtvé, tak mají velmi stížený. Když tam vidím ty babičky o hůlkách, jak tam prostě pěšky jdou tou dvouproudovou rychlostní komunikací, tak je mi opravdu smutno na duši. A takhle smutno na duši mi bylo v tom roce 1994, když jsem přišla do toho příšerného města. Bohužel ale už byla ruka v rukávě, já jsem privatizovala na dálku, protože jsem se nemohla hnout z nemocnice. Neb jsem byla jediná sekundární lékařka na místním dětském oddělení, kam mě potom šoupli po mé sice atestaci z úplně jiného oboru, ale prostě tam to bylo třeba. Později jsem pochopila, jak z jednoho příběhu poznáte, jak to bylo pro mě důležité mít tu dětskou přípravu vlastně předatestační kompletní. No, vraťme se do toužimy. V roce 1994 přijela jsem sem za jednoho velmi sihravého dne na náměstí Bláto, stará poliklinika, sice původně asi pěkná budova z roku zhruba 1910, která v té době byla ale už komunisticky zdevastovaná, s umakarty na zdi, s popraskanými zdmi, pachem uhlí a ordinacemi, které byly zase vybaveny ve stylu těch 50. let. Jediná světlá hvězdička tam byla sestřička zdravotní od té ordinace, kam jsem přicházela. To byla noblesní, inteligentní dáma a jenom kvůli ní jsem vlastně nakonec tam zůstala, jinak jsem chtěla hned vzít nohy na ramena. No, zůstala jsem a tak to tedy vidíte moji stávající ordinaci. Tady chci jenom demonstrovat to drsné prostředí, jo. Tak to vypadá moje ordinace v Zilí a to je ještě krása. Obvykle bývají ty závěry jen dopoledne okén, ale to není ta budova, o které já hovořím. Toto je moje bydliště, prosím. Tak, to je obec Štědrá, kterou jste viděli, asi 12 km vzdálená od toho městečka toužím. Tento dům je typický vzhled domů, tak jak skutečně po vysídlení německého obyvatelstva tyto domy byly. Toto je fotografie zhruba z roku 2009. Čili nic se nezměnilo. Ani v roce 1994, ani dnes. Je to proto, že původní německé obyvatelstvo, které přece jenom i k tomuto drsnému kraji mělo vztah, mělo lásku, tak naprosto byli všichni vyhnáni, tam bylo asi snad 90% Němců, že jo, v té Štědré. A tak to vypadá nový jejich příbytek těch dosídlenců. Oni byli původně v těch domech, ty vybydleli, tak se dostali do paneláků, což je pro vesnického člověka naprostá katastrofa, protože buď začne pít, protože jsou všichni samozřejmě nezaměstnaní, anebo se potlouká po takovýchto zahrádkách. Toto taky není žádná historická fotografie. To jsem fotila kvůli této přednášce zhruba před 14 dny. Jo? Takhle vypadají jejich zahrádky. Nic ve zlém a nechci jako to obyvatelstvo jakkoliv dehonestovat, ale prostě taková je tam realita. Mimochodem, až skončí ta přednáška, tak za vámi jsou fotografie. Tento cyklus jsem nazvala Naši pacienti, Amálie Kutinová, že jo? Tak to je opravdu typická moje klientela.
to není žádná nadsázka, nejsou to moje fotografie, jsou to fotografie z fotoateliéru Černický v Toužimi. Když jsme do Toužimi přišli, tak hrála ryčná dechovka v takovém tom rozkřapaném vesnickém rozhlase. Vítáme paní doktorku, kdo viděl film Sestřičky, úplně si to dovede představit. Jo? Já jsem přijela v dodávce, tam jsem měla akorát dětský palandy, kolo a snad dvě židle. Starosta se mě ptal, kde máte doktorko nábytek. Já jsem říkala, žádnej nemám, musím se na něj teprve vydělat. A tak jsme začali. Nebyla snad noc, kdyby mě někdo nezbudil z chlapů, kteří táhli z hospody ve 2 v noci s tím, že ho 14 dnů bolí noha nebo záda nebo něco super urgentního. No a tak jsem už byla za chvilku desenzibilizovaná, že když zazvonila dáma dole u dveří, manžel mě střelil perkluzní pistoli, tak jsem si říkala, ono nebude tak zlé, že o to bys nedošla. Šla jsem pomaloučku dolů, jako langsam klídek, dáma si držela takhle pod levým prsem ruku, oddálila jí obrovský proud krve, úplně jsem byla celá zlitá tou krví, paní jsem odtáhla nahoru do ordinace, ono to bylo v takovém patře, položila jsem jí do protišokové polohy a ejhle, hned jsem uplatnila své znalosti z nemocnice, měla jsem infuze, měla jsem kanily, všecko, co vůbec praktičtí lékaři absolutně neznají, tak naštěstí skutečně, ačkoliv dojezd záchranky tehdy skutečně tvaru 40 minut, paní přežila, do dneška je mojí pacientkou, projektil z perklusky se jí zaryl do páteřního bratle, s tím, že ale všechny ty životně důležité orgány byly minuty, kromě lehce o srdečníku, ale byl to vlastně malý zázrak. Tady vidíte na obrázku statek Hrádek u Prohoře. Tohle je fotografie z takové drobné knížečky, kterou jsem objevila ještě v 90. letech v galerii v Rakovníku. A byla jsem velmi potěšena, že přece jenom je tady nějaký genius locí, který prostě ten kraj charakterizuje a že tam se asi něco zajímavého odehrávalo a také ano. Na tom Hrádku u Prohoře skutečně Karel Čapek napsal ten román Obyčejný život a ten Hrádek, ten statek patřil jeho sestře Heleně Palivcové. Tak to ovšem vypadá ten Hrádek dnes. Dneska patří ruské mafii, která to chce nějakým způsobem tam bourat a přestavovat na nějaké domky. Dříve patřil obci Štědrá a ta tam vysídlila takové ty nepřizpůsobivé, podle mého názoru velmi dobře přizpůsobivé občany, protože se naučili žít z dětí a ze sociálních dávek. Tato rodina, ke které jsem byla volána v nočních hodinách, byla rodina se 6 dětmi, bílí, žádní Romové. Přišla jsem útok psů, káč s hnícími z plašky v síni, 6 dětí, 1 v kritickém stavu, malý kojenec 6měsíční, tak těžké ty opruzeniny ze špatné hygieny, že mělo septický stav. A když jsem dítě vzala do náruče, že ho okamžitě odvezu do nemocnice, tak otec na mě s nožem. Vím, že jsem byla tak prozíravá, že než jsem tam vyjela v tu noc, tak jsem zavolala z blízké Toužimi sanitku, protože jsem předpokládala, že tam bude nějaký průšvih a ten řidič zrovna dorazil a zachránil mě, takže žije. Ale jinak to bylo velice, velice náročná situace. Toto je ten Hrádek za dobu Karla Čapka, toto je nyní. A tady ty obrázky jsou zde proto, protože tam na tom statku také maloval malíř Václav Rabas, čili znamená, že ta krajina byla skutečně malebná, bylo tam plno políček, ale byly tam topolové aleje, který Rabas maloval. A takhle vypadá tatáž krajina nyní, to znamená náletové, různé rumištní vegetace a tak dále. Nic malebného v tom opravdu nenajdeme. Tady vidíme zase to nádražíčko, které bylo Čapkově inspirací, bohužel za ním silo, to ještě těsně před sametovou revolucí bylo vybudováno, pak řadu let k ničemu nesloužilo a dneska tam hospodaří takový jeden velkostatkář, magnát, který ovšem celé extenzivně tam pěstuje řepku a nějaké obilniny, dokonce mám dům, s kterým topí obilím, to je tak zajímavé a tak dále, ale tak to ten možná uschlý mrtvý strom trochu symbolizuje, co se odehrává. Tak to dekadentně vypadá ta krajina. Toto je pomníček, na který se dívám z okna. Samozřejmě, že po těchto událostech a zkušenostech jsem už měla pocit, že tam nemůžu přežít zkrátka, ale zachránila mě tato žena. Bohužel jedinou fotografii, kterou mám, je z jejího náhrobku.
Za to se teda omlouvám, ale víte, že lékaři za sebou také zanechávají pomníčky a to nechci, jako ta Věra, kdybych to před ní řekla, tak se bude usmívat, protože to byla opravdu moje vynikající přítelkyně, jediná, kterou jsem tam potkala, která se ke mně přišla zaregistrovat a byla už ve vysokém stupni rakoviny. Měla metastázy v játrech, měla rakovinu podjaterní krajiny a byla velice racionální, taková tvrdá. Její otec byl zemědělec, který celou dobu komunismu vydržel podnikat soukromně vzdor drakonickým dodávkám, ústrkům. Ta jeho dcera byla jeho povaha, bohužel ale měli geneticky v rodině tu zhoubné bujení. A my jsme se zkrátka spolu domluvili, že ji nedám do nemocnice a že se o ní budu starat až do smrti. Ona věděla, že zemře a já jsem prakticky tomu tak propadla, že každý večer jsem u ní několik hodin seděla, dokonce pak jsme se domluvili na takových úplně excesech, které vůbec v primární péči v terénu se nedělají. Dělala jsem jí punkci ascitu břišní dutiny, to je takový výpotek, který vám zcela naplní břicho a utlačuje plíce, takže člověk nemůže dýchat. Ona mi tak byla vděčná, když jsem třeba 5 litrů té tekutiny vypustila, ona mohla třeba 2-3 hodiny dýchat, když se to zase doplnilo. Nakonec mě zemřela na krvácení z jícnových varixů v náručí, to je chrlení krve, které vzniká z takových městků, které vznikají před tlakem těch játrech na dolní polovině jícnu. V tu chvíli jsem si uvědomila, že kdyby se našel ještě jenom jeden takový člověk, takže v tom kraji má ta moje existence smysl. To je zase jenom takový ilustrativní obrázek, jak vypadala kaplička před opravou a po opravě, ale nenechte se mýlit, je tam autobusová zastávka a garáž. Kostelíček, na který se dívám z okna, můj pohled z okna, jenom pro zajímavost, dneska krásné, malebné, hezké, už se mi tam líbí, ale tehdy ten kostelíček skutečně vypadal takto a jedině díky paní Helene Richtstein, která byla další mojí takovou velmi dobrou přítelkyní, se ten kostelíček nechal opravit, nebo opravili ho němečtí rodáci. Ona, tato paní, byla vysídlena z toho kraje, konkrétně z té obce Prohoř, a byla celou dobu v Norimberku, byla provdána za poměrně o dost staršího lékaře, oni spolu neměli děti, a když její manžel zemřel, neměla už pro koho v Německu žít, tak si koupila zpátky do vlastnictví svůj vlastní statek. Ten opravila, vždycky se mi stěžovala, jak jej strašně trápí český šlendrián, že prostě ona zaplatí tu práci, všechno zorganizuje a že pořád to není prostě tak, jak by si představovala, ona to tam měla velmi akurátní všechno. Měli jsme se moc rádi a jsme jí samozřejmě vděční za to, že takhle opravila nejenom kostel, ale dávala ještě peníze na řadu jiných věcí a probíhaly tam vždycky setkání rodáků 8. září na poutním mši svatou. Bohužel ta paní skončila neslavně, je takovým příkladem té skryté prostě nenávisti těch přišedších příchozích z různých takových krajů, jako je Jihlavsko, Podkarpatská, Rus a podobně, kteří prostě nenávidí ty Němce. Oni tam dneska jezdí, ještě jsou velmi staří a ty jejich děti už ani nemají o to zájem. Nikdy jsem se nesetkala s nějakými majetkovými nároky, s nějakou prostě arogancí, vždycky se chovají velmi slušně, zaplatili to tam, oni je nenávidí a tak taky paní Richtstein skončila velice zvláštním způsobem. Našla jsem jí, byla přivolána prostě k těžkému stavu pod schody na půdu, se zcela rozdrceným, zdevastovaným obličejem, ona ještě žila v té chvíli a bylo to zinscenováno, podle mého názoru zcela jistě zinscenováno tak, že měla jakoby z té půdy jít s košem prádla, ale já jsem věděla a znala jsem, že na tu půdu nikdy neleze, ona byla inteligentní a prostě to byly tak strmé schody, že ona to prádlo věšela jinde. Tak jsem prostě podala podnět policii České republiky, že to pravděpodobně byla násilná smrt, to se všechno, jak se zametlo pod koberec, myslím si, že se stala obětí rasové prostě nenávisti, která tady panuje. Tak to vypadají ty pomníčky těch rodáků dnes, vyvrácené a samozřejmě zdevastované. Když žijete v takovém kraji a v takovém prostředí, hledáte génia locí. Na výšině nad domem, kde bydlím, je takováto vyhlídka, tam vidíte ty dvě věže, to jsou skoky, o kterých jste možná už mnozí, kdo se přátelíte s paterem Vladimírem, slyšeli.
My jsme hrozně šťastní, že pater Vladimír jezdí každý měsíc sloužit mši svatou na tohle to bývalé krásné barokní poutní místo, které dneska vypadá takto. A ani tak nedoplatilo na dobu komunismu jako na dobu po sametu, kdy bylo zcela vykradeno, zdevastováno, zkrátka naprosto znesvěceno. Ale dnes se obnovuje také díky občanskému sdružení Pod střechou. Obnovuje se poutní stezka, tady vidíte tu značku, to je stezka, která vede 3 dny z kláštera premonstrátů až do Skoku, protože tam byla tradiční poutní stezka, kudy putovalo opravdu 100 000 poutníků k zázračnému obrazu Panny Marie Pomocné. Tady vidíte takový žánrový obrázek z jedné z těch poutníků mši svatých. Tohle je biskup František Radkovský, premonstrátský opat a otec Vladimír. Další krásné místo. Tak to vypadalo zhruba v roce 95, jak je pamatuju já. Byl to zcela zdevastovaný selský dvůr. Přišli tam bratři trapisté v roce 95. Moje praxe je s nimi spojena tím, že za mnou přišli a řekli, my bychom potřebovali preventivní prohlídky pro naše zaměstnance tady z cikánských kolonií kolem, protože my je budeme zaměstnávat na kultivaci té krajiny. Jsem říkala, samozřejmě, od té doby jsem jejich taková jakože přítelkyně, sympatizantka, dostávám od nich zpravodaj a jsem velmi vděčná za jejich přítomnost a myslím, jestli se v tom kraji něco pomalu mění, je to taky díky jejich přítomnosti v tomto kraji. Toto je dům v Toužimi, který jsme asi v roce 2008 koupili od města. Vypadá to skoro jako vyšetřovna STB, že? A dneska je to moje ordinace. Nedovedete si představit, jak neuvěřitelnou závist a nenávist to vzbudilo. Místo, aby si jak se lidé uvědomili, že to dělám pro ně, že chci, aby to bylo pěkné pro ně, protože jsou moji pacienti, tak samozřejmě tam je velmi problematické milie. Teď tohle je vlastně umístění toho domu. Zase u kostela, vidíte to, jo? Jak ve Štědré bydlím, tak tady to mám u kostela ordinaci v Toužimi. Jsem za to velice ráda, za tohle místo. On to, jak vidíte, býval v roce 1800 něco, prostě krásný bulvár, jo? Taková velká ulice, dneska se jmenuje Pivovarská, protože v tom mém domě byl starý pivovar. Tak to vypadá interiér té ordinace. Máme to tam opravdu podle mého názoru, musím se trošku pochlubit, možná hezčí než v Praze, jak se říká. A rozhodně mnohem lépe vybavené, protože my musíme být připraveni na to, že záchranka k nám prostě nedojede do 20 minut. To je prostě jednoznačné. Tady vidíte moji dceru Míšu, jak simuluje těžce nemocného pacienta. Máme tady monitor jako na jednotce intenzivní péče, kyslíkovou léčbu, defibrilátor, prostě všechno tak, abychom dokázali zvládat ty akutní stavy. A samozřejmě jsme na to patřičně hrdí a mé sestřičky zejména, jo? Takže to se nám podařilo. Tady je zase další světlá chvilka. V tom kraji to je městečko Chyše, možná, že ho někdo z vás i zná. Pardon, já jsem trošku takhle napiju toho kafíčka. Tady to městečko mělo zase štěstí, že zámek, který naštěstí v něm nebyl umístěn žádný prasečák a podobně, ale jenom nějaké výukové centrum za dob komunismu, takže nebyl tak zcela zdevastován. A koupil jej pan Vladimír Lažanský. A jestli si myslíte, že to je potomek šlechtice, který ten zámek předtím obýval, hraběte Lažanského, tak tomu tak není, je to pouhá shoda jmen. A on opravdu ten zámek koupil a je to takový lidumil, že nechal celý ten zámek k dispozici veřejnosti a jenom tam má malý byteček. Je to polyhistor, velmi vzdělaný člověk, zase mu dělám tu pracovně lékařskou službu, že jo, pro ty jeho zaměstnance. A on sám provádí v tom zámku, protože má velice úžasné prostě historické znalosti. Také tam je Muzeum Karla Čapka, protože tento zámek byl prvním pracovním místem Karla Čapka, on zde po promoci, protože nemohl sehnat místo, tak zde vychovával hraběte Lažanského, respektive toho jeho mladého nevycválaného syna. On zde nebyl šťastný Čapek, jednak mu dali pokojík s výhledem na sever, takže on měl Bechtěrovou nemoc, jak možná všichni víte, což je těžké reumatické onemocnění. Tam se mu to poměrně zhoršilo, protože tam bylo vlhko a zima. Nelíbilo se mu tam. Byla to velmi těžká práce vychovávat toho zpratka Lažanských. A
z tohoto období také pochází věc Makropulos. Tam byla inspirací jedna obyvatelka Chiše. A z tohoto období také pochází inspirace k románu Krakatit, protože v té době vybuchla továrna na výbušniny v Bolevci, což je na Plzeňsku, a to je nedaleko. A dokonce se říká, že ten výbuch byl až v Chiši slyšet. Tak tam mám jednu z těch lékařských stanic, tam dojíždím velmi ráda, dojíždím tam vždycky ve čtvrtek dopoledne. Proč Váňa? Protože Váňa v Chýši bydlí. A já mu dělám, co myslíte, pracovně lékařskou službu. To znamená prohlídky zaměstnanců i jeho samého. Takže vám mohu z první ruky říct, jak to bylo s tím úrazem, co utrpěl před tou předchozí velkou pardubickou, neboť to řešila záchranná služba, na které já sloužím, jak se později taky dovíte, externě pochopitelně. Takže Váňa honí koně, jak jste viděli ten vrch Vladař, prostě kolmo do toho vrchu, aby měli dobrou aerobní kapacitu. Ale když je klusko, tak kobylka se na něj zvrátila úplně takto na záda, zalehla ho, on se dusil. Říkal, že už prostě absolutně si myslel, že umře, že nebyl schopen najít ani mobil. A vrcholem všeho bylo, že dispečerka, která je tam nová, vůbec nevěděla, kde je Chýše, tím méně, kde je Vladař. Jo. Takže ta komunikace byla velmi obtížná, ale nakonec teda Váňa žije a je mezi námi. A toto je jeho exkluzivní trenažer, na tom opravdu on trénuje. Vidíte mě v akci, nic lehkého to není. Jo? A toto je ta příslovečná pyramida, kde jakoby údajně nabíjí ty koně jakousi energii a tak dále. Jo? Čili to je tak exkurs. A toto krásné barokní městečko, to už je Valeč, to jsme ve Valči. Bylo by to krásné městečko, ovšem kdyby tam nebyli opravdu zvláštní obyvatelé. Já nebudu už se k tomu jako blíže vyjadřovat. Jenom jednu historku zase, ať jsme trošku v tom lékařském prostředí. Tady vidíte hezké jezírko, nebo to je nějaká prostě jako fontánka, nebo co. A tady je, možná tady zahlednete na té fotografii, chybí kus plotu, že jo? No tak chybí kus plotu a chybí do dneška, i když před 2 lety jsme tam zachraňovali utopenou holčičku, opravdu natvrdo utopenou, resuscitovali jsme ji tady přímo v naší ordinaci, tady v této budově. Proč je ta Valeč tak krásná a přitom tak zoufalá? No, protože leží na okraji Doupovských hor, kde je vojenský prostor. Tam bylo krásné město Doupov, kde bylo piaristické gymnázium, klášter, kostely, snad desítky tisíc lidí. Že jo? To se to všecko padlo za oběť vojenskému prostoru, který i dneska je aktivní, jsou tam zaminovaná území, nesmí se tam, já tam mám propusku, protože tam mám nějaký obyvatele v péči. Takhle vypadají silnice, takhle vypadají typicky ty dříve krásné nemovitosti, zase osídlené těmi občany, jak jsme o nich hovořili. Tohle je jedna z mých nejhorších ordinací, naprosto plesnivá lékařská stanice v obci Verušičky. No a to snad nesnese komentář, jo? Vojenský újezd Hradiště. A tohle je poslední ordinace, kterou jsme otevřeli v hezkém a zase takovým zvláštním obyvatelstvem osídleném městě Žlutice. A už jsme u typických našich pacientů. A tady bych trošičku chtěla vám dát tak jako nástřel takového dilematu mravního. Já strašně mám ráda staré lidi. Prostě jsou to moji nejoblíbenější pacienti. Jsou to lidé věční, do ordinace se chodí pro dobré slovo dotyk, to je to zdůraznuju dotyk, protože vyšetřování Cimrmanovou distanční metodou na ně neplatí. A potěšení z toho, že někoho ještě zajímají. A já v poslední době začínám zjišťovat, že tito lidé se stávají oběťmi medicínsko-průmyslového komplexu, jak já dnešní medicínu odosobněnou, odličtěnou, superspecializovanou a možná i výkonnou nazývám. A tady jako vidím úkol těch praktických lékařů. Odlišit svojí dobrou intuicí, svojí dobrou znalostí věci, ty lidi, který tomu medicínsko-průmyslovému komplexu přece jen náleží povahou svého onemocnění a ty, kteří jsou jim zneužíváni. Příklad jeden, nebo dva malé příklady. Takováto babička, ne teda konkrétně tato, ale to nehraje roli, má závratě, je to běžná, dřív jsme tomu říkali vertebrobazilární insuficience, prostě tady v páteři jdou cévy, ta páteř degeneruje u každého, že jo, cévy kornatěj u každého, do centra rovnováhy. Ti lidé, když zakloní hlavou trošičku, mají závrat, já jim vždycky radím,
nemejte okna, netrhejte ovoce, nevěžte záclony, ať vám to udělají mladí, že jo? Mladí to neudělají. Oni si totiž na internetu vyčetli, že to může být něco vážného. A babičku začnou tahat po doktorech. A doktoři zjistí, cévaři, že babička má ucpané krční tepny. To vůbec, ta symptomatologie vůbec není podstatná, jo? Ucpané krční tepny se přece musí odoperovat. Musí, nemusí, je to otázka akademická, ale pracoviště, která to operují, musí mít určitý počet výkonů, aby si zachovali své akreditace. A tito lidé se stávají jejich oběti. Bezmocnou. Díky tomu, že přijela vnučka z Prahy. Pardon, když to takhle řeknu, já nechci pořád se do té Prahy nazouvat, ale prostě to tak je. Jo? Blbá obvoděčka pro babičku nic nedělá, my ji necháme odoperovat tu krční tepnu, babička ochrnula třeba na půl těla, to je ze života. Nebo taky ne, ale prostě stává se to. Tak toto je typická situace, kdy toho člověka naprosto jako svým tělem chráním. Že jo? Další situace, dřív jsme tomu říkali stáří, dneska se to nazývá Alzheimerova nemoc s pozdním začátkem. To by ještě ani tak nevadilo, kdyby ten starý člověk nebyl tažen psychiatrovi, naprosto tím dehonestován, uražen, vůbec neví, co se děje. Je tam veden jenom kvůli tomu, že vnučka zjistila, že babička vždycky byla pořádná a dobře si uvařila a dneska v 86 letech má trošku nepořádek v ledničce a co víc, jedla plesnivý chleba. Ale ona ho jedla, protože je šetrná, že jo? Ona říká u toho psychiatra, já vůbec nevím, co tady dělám, proč tady jsem, proč mě sem vodíte. Čili je zmatená a dostane takzvaná kognitiva, čili dříve na nemoc stáří se dávalo dobré lidské slovo a zkrátka dcera přijela umýt okna a poklidit tu ledničku a babičce uvařit. Dneska dostane babička kognitiva za 5 000 a vnučka jí telefonuje z Brna, abyste se nevrazili mobilem, jak se jí daří, že? Tak to jsme někde asi úplně jinde, než jsme chtěli být. Na druhou stranu ovšem, tato žena, já jsem vám jsem dala všechny tři, protože já si té rodiny prostě velice vážím. To jsou prostě lidé s velkým L pro mě. To jsou zemědělští dělníci, kteří prostě věrně do té ordinace chodí naprosto přesně. Když dostanou časovku, přijdou na časovku. Neexistuje, že by přišli o minutu díl. A přiveze je tento syn, který si na to musí za celý den vzít volno, no protože já to prostě nezvládám oběd všechny ty lidi. Věrně je přiveze přesně, jak já řeknu, protože skutečně je pravdou, jo, že dáma přišla s potížemi, které u mě vzbudily za pomoci normálního vyšetření ruce, oči, uši. Že jo. Podezření, že má těžké zúžení aortální chlopně, které by jí mohlo zahubit během měsíce. Zavolala jsem na kardiologii, řekla jsem, byla by to zřejmě indikace k endovazálnímu výkonu náhrady té aortální chlopně. Ono se to dneska už umí cévami, nikoli rozříznutím hrudníku, což by teda nepřežila ve svém věku. Ono se to povedlo a darovali jsme jí třeba 5 let života. Mám strašnou radost z toho, jo? Čili zase vidíme, je to dilema. Technologická medicína, ano, technologická medicína, ne. Ale podmínkou je, že musí mít tu péči, protože to pooperační období nebylo lehké a že musí mít ten zájem. Máme ten zájem, jo? To je ta otázka. No a tohle to je další z mých, na to jsem hrdá, to je moje pýcha. Tohle jsou děti zachráněné před interrupcí. Jo, protože já, sice mě moji přátelé říkají prostě to, nedělej ty předoperační vyšetření, řekni jim, ať se odregistrují pacientům, dost, ať táhnou, jo, jsem slyšela. Ale já prostě nemám to srdce, jo. Výhrada svědomí. Ale aspoň je prostě posadím a hučím do nich. A říkám, dobrý, uděláme to, ale až zítra. Zítra řeknu, dobrý, ještě tady něco nesedí, ale až pozejtří. Jo, čili tímhle způsobem. Nejsou to jenom tyhle dvě holčičky, to je jenom proto, že jsem to narychlo připravovala a ty další fotky jsem prostě nenašla, ale jinak jich mám mnohem víc a to je prostě to nejhezčí, co jako můžu tady prezentovat možná dneska. No a tady máme tu atraktivitu, tu anoncovanou záchrannou službu, že jo, ten adrenalin. Takže vidíte, že od roku 2001, ono to bylo prostě tak, že byla tam pořád ta takzvaná LSPP, což je lékařská služba první pomoci, byla v Toužimi, byla ve Žluticích, držela se zuby, nechty, chodili tam lidi v podstatě s banalitama a potom město řeklo, nebudeme to dál platit. Čili se to zrušilo a já jsem
pochopitelně jako ze zákona povinná dělat tu pohotovostní službu. A nechtěla jsem jezdit do Karlových Varů na tu LSPP. Měla jsem trochu strach, že mě třeba někdo osloví. Měla jsem ty malé děti, tak jsem nechtěla jako úplně tak daleko jezdit, ono je to 35 km první nemocnici, že jo, od nás. Takže jsem na výzvu záchranné služby tam nastoupila jako externista. Nebylo to vůbec jednoduché, protože jsem si musela doplnit některé dovednosti, které se dají získat jenom na ARu, takže jsem rok chodila na ARu do Sokolova, vždycky jeden den v týdnu, musela jsem si zaplatit zástup a tak dál. No ale zkrátka tam jsem a jsem tam už, teď jak vidíte, ten 13. rok. Zase tady je ta mapka, ale tady vidíte prostě ten obrovský dosah té záchranky, že jo? Čili nějaké dojezdy do 20-15 minut, nebo tady Praha, randevu, jo? Jak tady vidíte v té sanitce, to je krásný, že jo? Ona jede to rychlý auto s lékařem a hned s ním jede velká sanitka. No to se to dělá, že jo? My když máme randevu, tak sedíme tady v teple, to je teďka novinka u nás, protože už nebylo peněz na lékaře, takže se zrušilo lékařské výjezdové místo v Mariánkách, zrušilo se lékařské výjezdové místo v Toužimi. Lékař sedí s malým autem a záchranářem tady v teple, já z toho mám úplně ujímání, křeče, prostě dvě noci nespím, tři noci nespím, protože mám strach, že prostě přijedeme pozdě a taky se to děje. A na tu hyperurgentní výzvu, což je bezvědomí, resuscitace, těžká havárka, vyjíždíme z té teple, jo? A třeba tady do Kostrčan. A tam jede ten záchranář s tím velkým autem z těch Žlutic. Čili ten tam už je, ale on nesmí nic. Nesmí podat lék, může dát zajištění dýchacích cest laryngeální maskou a může defibrilovat, ale oni si to stejně jako moc netroufají bez nás, protože byli celou dobu zvyklí dělat s náma. Takže je to opravdu velice náročná záležitost dneska. No, záchranky opravdu nemohou být rozmístěny jako hydranty, jak by si jako obyvatelstvo asi přálo, a já třeba taky. Je to strašně drahé. Tohle je jedno stanoviště, personál střední. Doktor je tady jenom tenhle a já, protože to zrovna sloužil a já jsem se tam nachomejtla, když se fotili, takže vidíte, že se k ním vůbec nehodím. Já jenom chci ilustrovat, že skutečně drahý špás. No a tohle je moje vlastní statistika za jeden rok, rok 2006-2007, jak jsou rozděleny ty závažnosti, ale já mám tři služby do měsíce, takže to není. Ale skutečně takto ty procenta ale sedí, já jsem si to kontrolovala, čili resuscitace asi 2%, naprosté banality jako klíště na penise je taky 2%, a 60% by vyřešila ta LSPP, ale dobře zdatná LSPP, nikoli taková, jako je běžná. No a tohle to by vyřešil jakýkoliv lékař v terénu, čili je to všechno napováženou, tady jsou ty jednotlivé diagnózy. Tady jsem jenom chtěla na tom demonstrovat, že drogy, dva případy za rok. To zase máme výhodu proti vám, že jo? A ty kazuistiky. Já jsem tady Ondřejem byla požádána, jestli bych udělala přednášku v resuscitaci, protože to školím na IPVZ, tak jsem řekla ano, na tom FELu, že jo, jak bylo řečeno. A když bude takováhle účast, tak to bude úplně optimální, protože si to všechno vyzkoušej, jo. I ten automatický defibrilátor a tak dále. A já chci jenom tady demonstrovat, že laická první pomoc nepřímou srdeční masáží u náhlé zástavy oběhu je prostě kruciální. A já, jak nevěřím prostě žádné osvětě, nemá ani moc význam, tak tohle význam má. Dneska se uplatňuje metoda takzvaného TANRu, to je telefonicky asistovaná neodkladná resuscitace. Když se dovoláte na záchranku, ta dispečerka vás přesně naviguje, to znamená, je dobré ji přesně poslouchat, někomu ty instrukce předávat a ten ať to hned dělá. Tady je případ člověka, který skutečně měl takto dramatickou zástavu, to je fibrilace srdečních komor. Ty komory jenom míhají, nejsou schopny nic vypudit do periferie mozku, která nemá přísun krve, ztrácí se vědomí, zhruba za několik minut přestává dýchat, jsou tam takové lapavé dechy, které jsou neefektivní, a to srdce posléze takhle dlouho míhá a pak dojde ta čára, že jo, ta asystolie, která se už ani nedá spravit tím výbojem. A když se masíruje, tak se ta okysličená dosud krev přece jenom do jisté míry do toho těla odvádí a to srdce prostě má šanci na úspěšnou defibrilaci. A tady vidíte ten krásný stav, kdy po tom výboji nastupuje opět
ten správný sinusový rytmus. A pokud to srdce není prasklé v důsledku infarktu, tak prostě začne znova pumpovat a člověk se zachrání. Jo? Čili tady byl typický příklad, kdy tam byl dojezd zhruba 10 minut, to už by bylo konec, jo? Protože 5 minut žije mozek a 10 minut je ta hraniční doba. Ale byl tam člověk, který měl výcvik a toho postiženého masíroval a skutečně ten člověk je dneska zcela bez neurologických potíží. No, tady je to podrobně rozepsáno všechno, protože to byla původně prezentace pro mé školence mladé lékaře, jo, takže já se omlouvám, ale tohle je sice fotka z internetu, ale takhle malé bylo děťátko, které jsem měla tu čest resuscitovat taky v terénu. To je strašně zajímavý příběh. Vyjížděli jsme víceméně k hlášení bolestem břicha. To je zase úroveň toho obyvatelstva, jo. Bolesti břicha. Paní nevěděla, že rodí, když jsme přijeli na místo, už bylo porozené. Tohleto malé děťátko, ono se říká, jako když je méně než 600 gramů hmotnost, tak se nemá resuscitovat, protože není naděje na žádné přežití. Když je nad, je to potom otázka zase toho stavu, v jakém se ten novorozenec nachází, jak to chcete zvážit. Že jo? Když je to takhle extrémně malé dítě, teď je tam ve hře, jestli ta hmotnost odpovídá tomu gestačnímu vývoji, neboli tomu týdnu předpokládanému, a nebo jestli je jenom malé, protože ta matka celé těhotenství kouřila a pila, že jo. Jestli teda je starší, než by odpovídalo té hmotnosti, čili má větší šanci na to přežití, a nebo jestli je jenom tak malinké díky té životosprávě té matky. Čili mělo akci 30, to je těžká prostě bradykardie, která u takového novorozeného dítěte se v podstatě jedná o srdeční zástavě. Začali jsme resuscitovat, já jsem tam využila díky bohu zase těch znalostí, co jsem si přinesla z Krumlovské nemocnice z novorozenců, že jo? Protože kdybych jako nikdy neresuscitovala tak, jako takhle malé dítě, ne, chraň pán Bůh, to se narodí asi 15 za rok v České republice takhle malých dětí, 900 gramů a všechny, protože dneska už máme tu prenatální diagnostiku, se rodí ve specializovaných centrech. Čili teď jsem byla nedávno na kurzu pro záchranáře na Ústavu pro péči o matku a dítě v Praze v Podolí. Konzultovala jsem tam ten případ s těmi porodníky, oni říkali naprostý zázrak, že vůbec jako bylo zresuscitováno. Pak se ptali, zdali si myslím, že žije. Já jsem říkala, možná, že ano, protože když jsme za 14 dnů byli se záchranáři potom v hospodě na obědě, tak jsme tam viděli tu jeho matku, jak si dává pivko a chlapi říkali, hele, propij tvoje zachráněné porodné, že jo. My jsme to trochu odlehčili. A já jsem těm lékařům říkala, život má neuvěřitelnou sílu, nikdy nic nevzdávejme a to je prostě pravda. No a poslední zase, musíme se zase vrátit do našich milovaných skoků. Tak to skoky vypadaly ještě se zachovalými lucernami v době, kdy já jsem v 95. je objevila. Tak to vypadají dnes. A proč vypadají takto? Je z toho důvodu, že lucerny a krásné mariánské hvězdy na jejich vrcholu byly odříznuty, schozeny pod kostel zloději mědi. To byly dva 16-letí chlapci dvojčata, kteří byli navedeni místními cikány, aby tam vylezli a pro ně tu měď ukradli. Jeden z nich spadl z této výše dolů, pravděpodobně, chci říci, na hromadu těchto sutin a dřev, který tam předtím naházeli, takže ta kinetika toho pádu zřejmě byla trochu zmírněna, ale já stejně to považuji za zázrak, který způsobila naše panenka Maria pomocná, protože já jsem ještě neviděla člověka, který by takový pád přežil a dokonce to není popsáno ani v literatuře z těch 20 metrů. Ta situace se mě bezprostředně dotýká, protože jsem byla v té době ve službě na záchrance a oni si samozřejmě na to místo nezavolali, protože se báli, že to všechno praskne a tak dále. A zkrátka a dobře přivezli toho postiženého, totálně opilý cikán ve staré 105, ho přivez prostě do Toužimi na stanoviště záchranné služby, již bezvědomí schouleného na boku a říkal, spad mi při opravě okapu ve Verušicích z paneláku. A já vím, že v Verušicích žádný paneláky nejsou. To neměl dělat, jo. A se říká, chlapče, to není pravda, tam je mnohem vážnější stav a vyšetřila jsem ho, viděla jsem strašně vážný stav, že pravděpodobně poranění páteře, nitrobříšní krvácení. Chlapce jsme zaintubovali a odvezli jsme ho na emergenci do Plzně. Představte si, že přežil. Má jenom sešitá játra, pryč slezinu.
měl trochu jakoby naštíplou páteř, ale mícha byla jenom utlačená, nebyla zcela přerušená, takže úplně bez neurologického deficitu. A proč to vím? No vím to proto, že asi před rokem najednou sestřička za mnou přiběhla z přípravny do ordinace, říká zázrak, zázrak. Já říkám, co se děje? No přišel tady se Zarek prejspat z 20 metrů. A podívej se, žije. A já říkám, no tak to může být jenom jeden. A tak mu říkám, hochu, já nevím, jestli vás budu registrovat, protože vy jste krát na kostele a to tady jako nejste na správném místě. A říkal, ale jeleda byste se polepšil a tady mi stvrdíte, že vás zachránila panenka Maria Pomocná. Věříte tomu? A on říká, věřím a už jsem se polepšil, se říká, tak jste tam. A děkuji vám za pozornost. Otázky, tak samozřejmě zodpovím, ale předem mi ještě dovolte, abych poděkovala otci Vladimírovi za jeho laskavé a milé pozvání, za důvěru, s níž jsem pozval nikoli celebritu, ale obyčejného řadového dělníka medicíny. A tady mu dávám dáreček jeho nastávající narození. Děkuji. Já bychom nezůstali pozadu, tady máme za přednášku také jako pozornost pro tebe. My tě museli nechat, že se tady si uzavřela, tě to nechtěli vstupovat. Děkuji pěkně. Tak jo, tak děkujeme, až je tu nějaké otázky, takže jo. Otázky, opravdu těším se na ně. Nebo je začnu klást já vám, protože já jsem examinátor, zkouším atestace, takže nemám s tím problém. Tak jo. Máte správný postřeh. Studovala jsem v Olomouci a můj tatínek je Ostrava. Takže, ano. To vám klidně povím, protože to je hezký, zajímavý. Já můžu ještě, můžeme pustit tam třeba nějakou fotografii? Chceš to zpátky? No jako, že tu, ne třeba tu moje, ale tady skoky. Tak. Ano, provdala jsem se po třetí a bylo tomu tak, že ta víra, jak jsem o ní hovořila, to byla sestra mého druhého manžela, protože jistě pochopíte, že když 3 měsíce jste někde přes noc, někdo vám musí hlídat děti, že jo? A ten její bratr tam pracoval na tom jejím statku, ty děti mi hlídal u nás v noci, no tak jak to mohlo dopadnout, než jsme se vzali, protože já jsem řekla, já nemůžu žít s někým na hromádce, že jo? Jenomže bohužel zemřel na tu samou nemoc jako Věra. A já jsem si potom vzala třetího manžela, inženýra Vajlbuny, potom mám to brutální, bizarní jméno. Tady moje Michala je tím postižená taky, protože inženýr Vajlbuny je ty děti adoptoval, že jo, ještě mého Miroslava, nadějné lékaře, budoucí. Který, Míše, děkuju taky za přípravu té prezentace, protože já s PowerPointem neumím a to mi všechno tady dělá moje dcerka. Takže děkuju a děkuju taky, že jsem přišla a taky jejímu kamarádovi Vašíkovi. No a díky tomu třetímu manželovi, který je stavební inženýr a statik, tak jsme mohli opravit ty ordinace a jak jste viděli ten interiér té ordinace ve Žluticích, že je hezký ordinace v Růžové zahradě, tak to zase taky, já si to vždycky jako vymyslím ty designy a můj manžel to zrealizuje, jo. Takže čím, s každým dalším opraveným domem nás čím dál tím víc tam ty lidi nenávidějí, jo. Takže na skoky jezdí takový tramp, říká si toulavé, já už ho znám dlouho, protože ještě když děti jezdili na skautský tábory ke střele, tak je tam naučil odlévat stopy, teď nám to pil na skokách a já jsem mu říkala, když nemáte práci, přijďte k nám na kostel, protože dělám kostelníčku ve Štědrý a přijďte a uklidíme věž od holubího trusu a dáte tam novej provaz na zvon. Protože já si tak jako dělám tajný naděje, že tam občas mše svatý budou, že tam se zvaří zložit. Jo, když já můžu mít 7, proč ne on, že? Nebo 6. A ten toulavej tam přijel a mě nic neřeknou, že jo. Přede mnou jako jsou haptáku a prostě některý opravdu mám ráda, jsou mi vděční, nic vezlím, jsou tam opravdu lidi vděční, milí. Ale jako, že jo, cítíte to, no. A on mi říká, tak jsem si vyslech, jak je takový prostoduchý, že tak jsem si vyslech, hezký řeči o těch hnusných zbohatlících. A já říkám, tak to jsme my, tak si sedni.
A vem za vděk tady, jo. No, takže takhle tam žijeme, no. Tak samozřejmě, že jo, bejt po třetí vdaná, není to taky nic úctyhodného, no, ale prostě tak se to někdy přihodí, no. Tak něco z medicíny, prosím. Cítím, no, hezky, no, hezky, dobře, hezky, oni nadávají v té čekárně, že jo, to jako, mě už někdo varoval, že jako nedávej si tam někdy kameru, protože to propadneš jako depresím, tak to já nedělám, že jo, já se ani neptám, co kdo o mě mluví, když mi to takhle toulavej řekne z prvního toho, tak to vemu, tak, no, v podstatě, jo, ty sestřičky, to je tak další nárazní, že jo, chudáčkové, no a pak já, no, je jako skaměný, prostě, všechno je nádherný. No co? Tak já se chovám ke každému služení, pořád se usmívám, takže oni vlastně mě ani nemůžou vyprovokovat, jo. Tak já nemám, já to jenom tak jako cítím, samozřejmě, jo. A cítíte takový odstup prostě těch lidí a taky, že jo, to je prostě těžký. Můžu to říct o tom kalendáři? To je teda zprostý a já nevím, jestli to můžu říct. Myslím, ne, protože ne, tak ne. Myslím, ne. No já to asi ne. Jako to konzultant doporučuju, ne. Já to... Ne. Tak ne, no. Tak já to teda říkat nemůžu, ale já jsem to chtěla zasadit do kontextu, která se jim jako přiblížit, že jo. Protože já nechodím, jo, chodím vlastně do hospody občas a to jsem vám ještě neřekla, jakou historku s cikánama, že jo. Protože cikáni to jsou samozřejmě moje největší přátelé. Jo, to jsou prostě prostý, prvoplánovití lidi, kteří mají ohromné sociální cítění. Oni dodržují takové rodinné tradice. Když jsem poprvé šla k jim na návštěvu, tak malovali. To v životě se mi u bílé rodiny nepřihodí. Tam přijdete na návštěvu, hraje televize, tam sedí skupinka lidí, kouřej, že? A řeknou, tamhle je babička. A já říkám, no víte, já bych potřebovala přece jenom trochu slyšet, jestli byste trošku mohli stlumit tu televizi. Jo, to takhle to tam chodí, jako to tam v těch... To tam naši pacienti, to jsou největší miláčkové, jo? Protože ty jsou ty praví lidi, pro který já tam jsem. Jinak tohle ne. No a cikáni to samý, že jo? Tak tam nikdo z nich prostě nikdy nedal nikoho do LDNky. Mají tam postižený lidi, všechny dochovali do smrti. Neuvěřitelně jsou vděční, no a v té hospodě prostě ten cikán mi takhle vzal kolem ramen, říká, doktorko, tobě já krást nebudu. A to je ta láska, jo? To je ta lidská láska. Jo, protože, a proto já teda, já samozřejmě nevím, že jo, po těch letech od roku 94, kde bych jako mohla jinde třeba obstát, jo. Já se vždycky jako dívám plnou s hrůzou, jako třeba na ty praxe těch pražských lékařů, mýho kolegy, který má asi tři paneláky na proseku, že jo. Tak on vypadá šťastně, je jako evidentní, že asi z těch 1200 lidí z kapitační platby vyžít nemůže, protože já ty toky finanční znám, že tady musí existovat nějaká šedá ekonomika, to je zcela nepochybný, že jo, protože to si člověk umí spočítat. 1200 lidí, no tak to je třetina toho, co mám já, že jo, takže já dělám od rána, řekněme od 8 do těch 19, některé dny kratší dobu, ale i s administrativou, jako opravdu do 19. A no a on už 11 hodin je na golfu, že jo, nebo na tenise, jo. Takže, jo, takže si říkám, je to těžší práce, než mám já, nebo lehčí. Já bych o to nestála samozřejmě, že, protože mě baví ta medicína, ten mezilidský kontakt a ty opravdový vztahy, nechci říkat ty vztahy, který nikdy já s nima nenavážu, protože oni cítí ten odstup, že já nechodím na ty veselice, nechodím na tancovačky, nechodím celkem do hospody, nechodím na fotbal, no tak, že jo, to jako, ale jsem prostě normální, oni mi to zakázali, nesmím to říct, ale prostě to neřeknu, ale prostě jsem úplně normální člověk a samozřejmě bych stála o jejich přátelství, ale to prostě nelze navázat, jo, tam je prostě taková mimoúrovňová prostě taková nesourodost, že to prostě nelze navázat, no. Ano. Jestli jsou prostě teďka ano, metody, jednoznačně. Které vlastně nevíme, ano, ano. Necháme si to na protože předpokládáme, že hodně odborníků na tu problematiku, sami si to třeba nevyhledáme, tak jestli vyhodně mladí lidi dneska se s možnostmi, které mají, jako nepochybně, že jo.
protože nesmíte zapomenout, že medicína dnešních dnů je prostě biznes. Takže už jenom ten fakt, že řada věcí se dělá formálně a jenom pro biznis, je prostě samozřejmě strašně špatná. Co na to říct? No, preventivní prohlídky, že jo? Preventivní prohlídky jsou úžasná věc, ale musí se dělat opravdu poctivě a ne Simmermanovou distanční metodou, protože za tu preventivní prohlídku ten lékař dostane mnoho peněz, že jo? To je asi 650 korun prostě za prevenci, kterou vy mnohdy nevíte ani, že probíhá, že jo? Možná probíhá, podívejte se na svý výpisy, co na vás bylo vykázáno, že jo? To je prostě typ. A při té preventivní prohlídce tam jsou nějaké podle zdravotního řádu postupy, které zaprvé buď se vykazují a vůbec se nedělají, což je závažné, ale celkem vám to neškodí, tomu doktorovi ho to přináší ty peníze, které by mohly jít v tom veřejném zdravotním pojištění někam jinam, třeba na onkologicky nemocné nebo biologickou léčbu. A nebo se provádějí a jsou špatně interpretovány. A proč? Protože třeba dneska je takový cholesterolový boom, že jo, to všichni víte. No, byly vynalezeny léky, které jsou průlomem, opravdovým průlomem prostě do přirozeného běhu věcí, jmenují se statiny, tak jako všechno oni existují, jedna ta molekula existuje i ve volné přírodě v takzvané červené rýži, která roste kdesi v Asii a tam se skutečně vyskytují populace dlouhověkých lidí, jo? Až 120 let se třeba někdy dožívají a tak se pátralo. A v té červené rýži je simvastatin konkrétně, který se naučili syntetizovat, udělali se nějaké studie kolem toho, ohromný boom, regrese arteriosklerózy, jo? Umí se to měřit, umí se to dokonce zjišťovat kontrastními vyšetřeními. No a vznikají doporučení, jak lidi léčit anebo předcházet té arterioskleróze. A je to strašlivý biznis. Ty léky byly prostě enormně drahé, ten vývoj samozřejmě drahý byl, ale dneska už to není o tom zaplacení toho vývoje té originální firmy. Dneska už se vyskytlo 20-30 parazitů generických firm, který tu molekulu, na kterou vypršela patentová ochrana, prostě jenom vyrábí a prodávají. Biznis. A teď se dělají studie, jestli to dávat, ne, že takzvané sekundární prevenci, když někdo onemocněl, aby se mu to nevrátilo, ale taky v primární prevenci, v pořádku, ale za jakých okolností, kdy a od jakých hodnot toho cholesterolu. A dochází k neuvěřitelným, a já jsem o tom prostě pevně přesvědčená, dezinformacím a absolutnímu poškozování pacientů tím, že sice dobrá je medikamentózní léčba, ale my ještě nevíme, jaké budou prospektivní studie, respektive teda retrospektivní po 10 letech, co to s náma udělá, to je první věc. A druhá věc, my tím pádem zanedbáváme to podstatné, co k té arterioskleróze předchází, a to je životní styl, na který by se prostě mělo neustále apelovat. A tím, že jsou tady ty statíny, no tak já můžu jíst ty jitrnice, sedět celý den, vemu si ten atorvastatin a je to dobrý, že jo? Jo? To je prostě strašně špatně. Já jsem se teďka vrátila ze Zlína z kongresu praktických lékařů. Tam se o ničem jiném nemluvilo, než prostě snižujte cílové hodnoty krevních tuků ad extrémum. Až bych řekla, že skutečně přece každá ta věc v tom těle má svůj význam. No tak proč lidi zatraceně se přejídají? To se mluvilo přednášky a pak přinesli, a to vám nelžu, takovýhle kostky dortů, smetanovej, a ty doktoři to tam žrali. Jo? A pak dávají mladým lidem, protože oni říkají bez ohledu na věk, 30-letý cholesterol 6, 80, a já říkám, no ale tady máme nějakou tu tabulku skóre, že jo, to byla taková ta framingenská studie, obrovský počet pacientů, riziko 1 až 5, žádný léky, režim. Jo, na to máme. Oni říkají, ne, toto musíte násobit 3. Jo? A už mu to dejte. Jo, takže já říkám, tak dobrý, takže 30-letý tlustej diabetik, protože je přejedený, bude mít atorvastatin, bude mít antidepresivum, pochopitelně, protože jak se nehejbe, tak pochopitelně, že jo? Bude mít aspirín, bude mít 2 antihypertenziva, nákladovost 15 000 měsíčně. A kde jsme? To přece není normální. Čili to je jednoznačné poškozování i mladé generace. Jeden příklad. Očkování. Taky pěkná kapitola, že jo? Prasečí chřipka. Tak teďka nevíte, jo? Je to manipulace tím veřejným povědomím,
nebo není. Takže prasečí chřipku za příšerný peníze nám navezli ten pandem rybíř, jo. Strašnýho kolem toho bylo bum, museli jsme to očkovat, teďko typovat ty lidi, hlásit, hrůza. Tak já jsem toho jenom využila tak, že jsem si odpočinula, jo, protože jak byla prasečí chřipka, tak já jsem říkala, Evino, já už fakt nemůžu, pojď, 50 lidí, dneska tady to smrká, já si vemu ten atom bordel, jak se říká, že jo, tu roušku, tu čepičku operační, ty galoše, ty rukavice, a my máme dvě ordinace, v té jedné děláme odběry a takové instrumentární vyšetření a malý výkony chirurgický a v té druhé ošetřujeme ty jinak nemocní. No a tak přes tu čekárnu jsem třikrát prošla, byla ordinace jedna, ordinace dvě. Ordinace jedna byla s teplotou, ordinace dvě byla bez teplot. Takhle jsem třikrát prošla, tady jsme neměli ani novou ordinaci, že jo. Tady vidíte, jak se prostě manipuluje s tím veřejným vědomím. Je prostě u Vajlbuny epidemie. Nechoďte tam, že jo. Je to takový možná krutý, ale prostě mě to strašně vadí, jo, jak prostě to je poškozování lidí, jo, jednak vyvolávání strachu. Vyvolávání strachu, když přece borelioza, že jo? Borelie a klíště je starší než člověk. A lidstvo se přesto vyvinulo do dnešních dnů a nevyhnulo. Chlamídie. Tady byly z rodu, jak lezli dinosauři z moře, tak už byly chlamídie. Jo? Takže já nevím, jako jak. Prostě jste poškozovaný tou dezinformovaností, tou diverzifikací těch informací na internetu. Jo, protože tady jde o to, že na tom internetu je neuvěřitelné množství jaksi sdělení a teď ten laik samozřejmě si nemá z toho možnost vybrat, protože je to laik a vlastně se ani nedovolá nějaké odpovědi. Že jo. Já doporučuji opravdu takovým prismatem etiky to prostě řešit. Svědomí a takový etiky, zvažovat si to i sám pro sebe, i pro ty svoje blízké, čemu ještě možná uvěřím a čemu ne. Jo, protože ta manipulace, to je to nejhorší poškozování, který existuje. Ale je člověk častokrát strašně bezmocný, protože moje Špagrová si teda zvolila, že dítě nechce nechat očkovat v tu dobu, co chtějí očkovat lékaři. Ale lékaři ji vyloženě do toho tahají a nutějí a řeknou jí, když nenecháte dítě očkovat, tak vlastně přijdáte za ní zodpovědnost, cokoliv se mu stane, tak byste zodpovědná za jeho smrt a nás zavřou. Prosím vás, to je, ano, to je typický, ano, nic, odejít od toho lékaře, najít si jiného, pokud jste v Praze, tady máte ty příležitosti. To je jatrogenizace. Jatrogenizace znamená poškozování lékaře, teda pacienta lékařem. Jedno, samozřejmě, že ano. Ano, ale ne, ano, když se najdete dobrýho advokáta, tak můžu si sednout. Tak na tohle to na něm vysoudíte neuvěřitelné peníze, protože existují žaloby na ochranu osobnosti, to je typický případ, a na to nejsou pojistky. Pojištěné na to nepojišťují. A když tak strašně draho. A lékaři reagují na to, když mi třeba řeknu, že udám, že na něm podám žalobu, když mi to řekají, že si to nahrají. Já nevím. Mně se to nestalo, že jo, v ordinaci. Mně se to nestává, jo, protože mně se to prostě nestává. Já nevím, no, nic jako v klidu bych se s tím člověkem, ale že mi se to nemůže stát, že já to takhle nedělám, že jo. No, jo, to, že jo, jak se mi, ty kolize prostě se mi daří řešit, já jsem za to vděčná, že tu povahu mám, protože třeba k historka, že jo, jednou jsem slyšela obrovský řev prostě z interny, odvedle ještě na staré poliklinice a říkala, co se tam děje, i ta bohuna, tam snad někdo vraždí, ta interniska naše, tak se říká, tam jdu. Já se tam jdu podívat, ať tam stál takový tlustý diabetik a jak byl v hypoglykémii, tak byl agresivní. A dlouký tam takhle holí do těch skříní, řval na ní úplně nepublikovatelný slova. A místo ona, aby zachovala, že ho dekorum, tak mu to opětovala těmi nepublikovatelnými slovy. Jo? A tak já jsem aplikovala na něm metodu pevného obětí, to je zajímavý. Že? Já mám docela pro strach uděláno, on byl takový tlustý veliký, já jsem tak k němu přišla a říká, pane Hamáčku, ale mě neuhodíte, že jo? A no, jo, to se toho úplně jako překvapíte. Jenom stuhnul, já jsem ho takhle oběhla, říkám, tak pojďte, jdeme. Dostal infuzi s glukózou, dostal najíst a rozloučili jsme se rukoudáním, že jo? Takže tam to prostě se musí umět. No tak to je kumšt jako každý jiný ta komunikace, že jo? Já bych třeba, když bych opravdu měla za to, že ten člověk to očkování potřebuje, tak já ho přesvědčím. Já jsem ještě nikdy nezažila, doufám, že se mi to nestane, nechci.
to přivolávat, ale nikdy jsem nezažila, že by mi někdo podepsal negativní revers. Vždycky ty lidi nejdřív říkají, neexistuje, jdu na mostnice, ne. A já vždycky říkám, paní, věříte? Tak, paní. No to stačí prostě. Jo, to prostě, jako, nevím. No. To je právě ono a na to čekáme. No, vyučuje se. V Plzni na fakultě učil Robert Falkenauer, generální vikář plzeňské diecéze, bohužel zemřel. Teď tam vyučuje asi rok nějaká histoložka, říkal můj syn, který tam na ty hodiny chodil, že to prostě je špatné. Potřebujeme prostě tady fakturovat. Tak třeba v Plze se učí, že v Plze máš toho příhodu, ne? No víte, já vám řeknu tak. Etika není exaktní obor, že jo? A v dnešní době je takový diversifikovaných názorů a liberalismu. Je těžko etiku vyučovat, že jo? Je to subtilní téma. A opravdu, to je přesně, jak říkal Orkovácha, že jo? Lékař musí mít dovednosti, znalosti a postoj. A když nemá jedno z nich, tak není dobrý lékař. A nejdůležitější jsou postoje. A když má postoje správné, protože pravda, prostě já jsem sude s tím přijde, že prostě pravda je jenom jedna, tak prostě tak to funguje. To se nedá nic dělat. No, kdo tomu nerozumí, tak má kolize, má žaloby, rve se s těma lidma, uráží se, když mu něco řeknou, jako řeknou. No. Že jo, tak jako, mě teda jako asi nevím, proč mi neřeknou, že mě třeba nezná, že by se mu pohledný, ale v té ordinaci prostě jsou jako hodný, no já se nemůžu jako říct, že by někdy, že by docházelo k nějakému konfliktu. Takže je to asi opravdu jako nějak k tomu přistoupit s pokorou, s tím práci. Nervat se s těma lidmi, než ty konflikty prostě neeskalovat. No. To očkování je prostě hrozně jako téma diskutabilní. Musíte si uvědomit, a to je třeba tomu člověku říct, jo, a vůbec lidem říct. Očkování to není ochrana jedince, to je ochrana populace. Ten je, a ve prospěch populace může se i zahynout o jedinělé množství jedinců. Tak to je z očkování. Jo? Čili když se mi ten daný jedinec zeptá, je to bezpečné, tak já řeknu, paní nevím. Je to 50-50, protože zrovna vy můžete být a je to 1 promile, co umře. Na anafilaxi, nebo co dostane těžkou Guillain-Barré obrnu vzestupnou, že jo, a tak dále. Čili nemůžu říct vím, to prostě nevím, ale toto je důležité očkování pro populaci, toto je méně důležité očkování pro populaci. Jo? A jedno očkování je pro jedince a to je očkování pro populaci. Ano, protože to vám taky řeknu příběh, který vás přesvědčí, to vždycky říkám. Přišla stará babička, a říká, jdu na tetanus. A já říkám, to vás chválím, paní, to se nám hned tak často nestává. A ona říká, no víte, mě na tetanus umřela koza a když jsem to viděla, jak umírá, tak takhle skončit nechci, tak prosím o to i mě. To je strašné onemocnění, jo? To prostě se zaživa udusíte při strašlivý křeči dýchacího svalstva a bránice. Jo? A to je onemocnění, který opravdu ty spory toho tetanu žijou v prachu, oni ty tetanické klostridia žijou v střevním traktu, zejména koní. Ty koně je vylučují trusem, to se dostane do půdy, smíchá se to s prachem, jo, ten se prostě dispersní, a tak potom stačí ránka i drobná, i třeba velmi malá, ale když se dostanou ty spory a není tam přístup vzduchu, když se třeba to zranění, já nevím, zapíchnutý rezavej hřebík pod nechtem, jo, typicky, nebo rezavej hřebík v noze, tak můžete skutečně tím tetanem onemocnit, no. Takže to je... Já tu epidemiologii bohužel jako toho tetanu neznám, já k tomu zase umím říct jenom tu žertovnou historku. Já tomu jako věřím, že to je důležitý očkování, jedno z nejdůležitějších, takže to aplikuju. Pak, ale jsou očkování, která jsou diskutabilní, zejména ta, která se musí stále obnovovat, jako je třeba klíšťová encefalitída, že jo. Tam zase bych spíš těm lidem radila určitý režimový opatření, uvědomit si, že za prvý klíště se musí najít včas a rychle odstranit, správným způsobem vydezinfikovat. Pak to pravděpodobnost toho nakažení je velmi malá, prakticky nulová.
pak když už zjistím, že ho tam mám díl, tak to udělám stejně, vydezinfikuju, už si zaznamenám, kde jsem ho měl, a když zhruba po 4, 3, 6 týdnech dostanu takové chřipkové příznaky, tak je nebudu prostě přecházet. Jo? Lehnu si, vyležím. Čili měl-li jsem větší množství klíšťat nebo klíště, dostanu chřipkové příznaky v nějakém tom následujícím období, mají se vyležet, a pak do té fáze druhé, neurologické, z té fáze viremické, teda z té fáze, která se podobá chřipce, přejde úplně naprosto zanedbatelný procento případů. No ale samozřejmě zase musíme kalkulovat s tím, že taky existuje mezi náma neštěstí, že jo, a zlo. No, tak může se to stát. No. Víte, nejlepší je totiž se vůbec nenarodit, že jo, jak já vždycky říkám. Když se mě furt lidi ptají, a může se mi to stát, a jestli si mám uříznout ty prsa, když mám ty geny brc, a že jo, a jestli si mám nechat vyříznout celý orgány břicha, já vždycky říkám, co mi to kladete za otázky, no tak život je dobrodružství, že jo, je plný rizika. No a když chcete mít jistotu, no tak nejlepší se vůbec nenarodit, no. Tak si takhle to vidím. Tak já myslím, že asi jsem dostala za úkol skončit včas, ne? Nebo můžeme ještě diskutovat? Já jsem totiž to měla na 2 hodiny, já tam měla ještě, a oni mi řekli, že nesmím dlouho kecat, jo? Že prostě musím skončit včas. Já klidně ještě mluvit budu, já toho mám na vyprávění. Nechtěla, no já vím proč. Já vám to řekla. Takhle, jo? Já vám to vysvětlím. Já vám ho píchnu. Hele, je to takhle. Tetanus je jediné očkování, to preventivní, nikoli to profilaktické. Jo? Profilaktické je, když máte zranění, doktor vás musí očkovat. Na to má existovat vakcína, která se jmenuje tetanol pur, ta není k dostání, jo? A tetavax, což je ta, nebo dřív altána, což je ta preventivní, to totiž jako jedinou hradí stát. No a tím pádem dřívější interval 10 let byl prodloužen na 15, a pak, když ani po 15 letech jsme neměli pro lidi vakcíny, tak říkali, no ono to nebude tak žavý, ono asi bude stačit i těch 20, jo. Ne, tak jako jo, tak pravda je, že u mladé populace je ten 15-letý interval pravděpodobně, zdá se podle těch statistických studií, dostatečný, ale ten 10-letý podle mě byl optimální, protože v podstatě pokrýval všechny ty eventuality, ale je to z úsporných důvodů, protože stát prostě nemá prachy. Na nic už, že jo. Tím méně na vakcíny. Čili všechno se přenáší na nás. Já třeba můžu to říct, ale ne tam to, ale něco. Představte si, co se mi stalo. Tak vidíte, jak tam mám ty, můžu na tu mapku, že jo, můžu na tu mapku se dostat na. No tu s těma smajlíkama. Takhle. Tu mapku s těma smajlíkama. Mapku se smajlíkama. To byl asi druhý slide, nebo, no tady. Tady třetí teda. Tak. Vidíte to, jo? Tak samozřejmě, jo, že toužím štědrá, to je jakože jedna firma, jo? To je jakože Mudr Vajlony, IČO, fyzická osoba, jo? A pak byla další IČO, píše Valeš, a to byla malinká minorita, že prostě to jsme jako zavzali, potom do žlutice. Když tam umřel doktor, tak tam půl roku prostě nebyl lékař, jo? A ten praktický lékař, který tam zbyl, na úplně srandovní počet obyvatel 2200. Snad asi každý obden prostě chodil za mnou a říkal, prosím vás, vy umíte ty stanice, ty odloučené praxe, pojďte mi tam pomoct, nebo já se zhroutím, já to nemůžu přežít, tolik lidí. A já jsem říkal, no tak já nevím, já toho mám moc, a vy tady máte toho rezidenta. Já jsem říkal, no tak půl roku, že ho trvalo, když tam ty lidi, a už začali chodit, jak jsou ty důchody, všemožný ty posudky, teď jim to stálo všechno, jo? Nikdo to nemohl vyplňovat. Tak mi to tam nosili. Tak já jsem za toho umřelého doktora tam vyřizovala ty důchody, ty lidi jsem v životě neviděla, jsem říkala, přivezte mi je sem, jo. No, nakonec jsem říkala, tak já to prostě, já jsem otevřela ordinaci, jo. Tak jsem se tam přihlásila, ale protože to už by mi pojišťovna neumožnila ani otevřít veřejný záchodky, tak jsem musela na to udělat nový SROčko, novou firmu. To bylo strašně náročné. Jako já snesu dost, jo, ale když jsem se na obchodním rejstříku opravdu rozplakala, protože mi řekli, že jméno, který jsem si vygooglovala, že prostě není nikde jako Ivemar
já jsem původně měla Ivema, Iva Vajlguny, nějaká další, já už si to ani nepamatuju, proč si to tak, prosím? Modrý anděl, správně. Tak jsem tam přišla, už to bylo jako všechno od notáře, zaplacený těch 6 000 poplatky, vložený ten vklad, strašný papíry. A už mělo být za týden výběrové řízení. Já jsem tam přišla prostě na ten, a oni řekli, ne, ne, my to nezaregistrujeme. Já říkám, na tom záleží, tamhle 1600 lidí prostě visí ve vzduchu. Byla jen asi méně 1200 a pak se k tomu přidružil ty chyševaleč, takže ono je to víc. To je jedno. A oni, ne, ne, protože v Budějovicích je nějaký řeznictví a to se taky jmenuje Ivema, sice s jedním V, jednoduchým V, ne dvojitým, ale to nesmí být ani foneticky stejný. Tak jsem si tam sedla na bobeček, na té kole, jsem tam začala plakat a vzdychat a volám tomu manželovi svým a říkám, Viktore, prosím tě, přijď sem, protože tohle to už jako není fakt, já už to nevím, já umřu. Jo? Nezaregistrovali mi to. Tak tady dcera měla promoci ten den a teď ona říká, mami, kde jste? Už jste měli být na... Říkám, Míšo, mi nepřijde, protože my dneska zase jedeme k notáři pro novou notářský zápis, znova 6 000, znova na obchodní jsou, tak já jsem se nezúčastnila kvůli této tragédii, prostě promoce vlastní dcery. Jo. No, nakonec jsme to všechno ustáli, to SROčko bylo otevřené, na to jsem zaregistrovala teda ty žlutice, čili dohromady je to asi úvazek počtem ordinačních hodin 1,6 zhruba. Ta pracovní doba je přijatelná, mám to tak udělané, aby mi nikdo nemohl vytknout, že se nic překrývá, že i na ty dojezdy tam mám vyčleněný čas. Jako nějaký, že jezdím benzíny, prosto je, neexistuje, že by někdo z té pojišťovny zohledňoval, ani jsme to nechtěli, to tak naivní nejsem, jo. Ale teď mi napsali dopis. Vážená paní doktorko, protože máme nové instrukce, čili měnějí za pochodu podmínky, tak váš souběh úvazku je pro nás v tuto chvíli neakceptovatelný a vyzýváme vás, abyste si snížila úvazek na 1,2. No a co to znamená? Úvazek 1 je v toužimi, úvazek 0,2 je jedna ordinační hodina denně. Jo, kdybych dobrovolně to udělala, to je vějíčka, totiž kdybych dobrovolně to udělala, tak já tam pracuju, ale zadarmo. Protože ta pojišťovna řekne, jo, vy ordinujete jenom jednu hodinu denně, to nevadí, že ve skutečnosti je to 5, protože se to nedá jinak zvládnout, ty lidi vám tam přijdou, že jo. Tak my vám zaplatíme výkony jenom časový ekvivalenty za jednu hodinu denně, což bych vydělala prostě asi... Ani ne na plat zdravotní, ani prostě na nic. Musela bych to zavřít. Čili oni mě k tomu chtějí donutit, abych tu ordinaci vlastně zavřela a ty lidi, a vůbec je nezajímá, že ty lidi jako budou bez praktika. Protože dneska je vyhláška, že když mají 30 minut dojezdový čas do první ordinace praktického lékaře, které jich je ve Varech, což je 30 km plno, že jo, tam je těch 30 minut, to je splněný vyhláškou, tak oni mě chtějí zlikvidovat, že jo. Tak já se jim už směju, protože já už jsem nad nimi vyhrála jeden soud za kvůli regulacím. Tak já jsem jim zase napsala, neexistuje, že jo, nic nezavřu, nic nezmí, ale zkusej se mnou jako bojovat. Škoda, jo, že od rána do večera ordinuji a v noci pak řeším nějaký soudní spory s pojišťovnou, protože tohle už je prostě vrcholný a já se nedám, že jo. Prostě opět bude soud, nedá se nic dělat, advokáti musí taky dostat svoje, že jo, to se nedá svítit. Jo, takže takhle to je, no, takhle je pojišťovna, takhle strašně ochotně. My jsme měli ještě, to jsem ani snad nechtěla tady říct, jo, ale jsme měli ještě tady ordinaci v Oloví, v Krušných horách. To jsem měla tu první rezidentku, co pak šla dělat tu kosmetiku. Jo. Tak tam bylo Oloví, tam bylo asi 1100 lidí. A když ona potom odešla k tomu Šmuclerovi, protože jich dala asi 50krát víc než já, tak já jsem prostě to Oloví už prostě nezvládla. Jo. Tam se 60 km jezdilo 3krát týdně. No, tak jsem to musela zavřít a se říká, já to sám nemůžu, já to prostě nemůžu zavřít, tady se jako ordinace se nedají zavřít, ty se jenom prodávají. A já, protože vím, že to je nezákonný nebo na hraně zákona ty prodeje, tak jsem to prostě nechtěla absolvovat. Nechtěla jsem to prodávat, jo, mně to přijde strašně nemravný jako obchodovat s rodnýma číslama nějakých lidí, jo, nebo hej. Tak já jsem to nechtěla prodávat, nejdřív jsem to jako nabízela zadarmo a zadarmo to nikdo nechtěl, jo. Tak prostě jsem přišla na krajský úřad a na pojišťovnu a říkám jim, no já to prostě budu muset zavřít. A oni, tak jo, nejste stonožka, tak to zavřte, jako to v pořádku, jako jo, to zavřte. Takže do měsíce bylo hotové, já jsem to zavřela, odstěhovali jsme karty, které musím já 15 let archivovat, teď ty nebohý lidi furt volají, že co je s mojí kartou, říkám, je tady, tak přijďte, my vám to jako dáme, ne kartu, ale výpisy, jo, musím dělat výpisy ze všech těch karet 1100. Tak já už je mám připravený, protože. Že jo, mám to na počítači,
tak to takhle rozesílám. No ale výsledek je, že z těch 1100 lidí, a to jsem vám chtěla říct, jo, když nejste někde registrovaný, pojišťovna za vás má platit doktorovi a neplatí nic, jo, to vám říkám, jo. Není povinná registrace a oni to hodně zdůrazňují. Není povinná, nikam nechoďte, nikam se neregistrujte, nikoho nemějte. A pak, když dostanete těžkou nemoc, tak ten doktor, který po 15 korunkách každý měsíc na vás dostává tu kapitaci a z ní vás jakoby potom virtuálně léčí, tak vás léčí z nuly, že? Protože vy najednou onemocníte a teď ho potřebujete, dřív z toho pořád vůbec nepotřebovali. Jo? Takže to je možná jenom tak pro pochopení, jak je to dneska. Takzvaná kapitační platba. Jo? No, čili oni tam měli 1100 lidí, ten lékař, který byl v blízké Rotavě, jich vzal 350, to jsou ty nemocní, který ho opravdu potřebovali, a zbytek je ve vzduchu, že nikdo je nezaregistroval, to ještě ona ušetřila, že jo. Ale teď, když onemocněj, tak už je nikdo nebude chtít vzít, protože ty doktoři jsou plní, že jo, v těch regionech, v tom pohraničí a v těch horách tam. Takže je to prostě strašně nezodpovědný a ty lidi to vůbec neví, že jo, jak to chodí a myslí si, že jako já půjdu k doktorovi a on je rád, že dá ten výkon, jo, tak to je prostě nesmysl, protože s každým výkonem si je spojený, tak je hned náklad. Jo, každý recept, který já vystavím, je můj náklad. Každý vyšetření, na který vás pošlu, je můj náklad. Každý očkování je můj náklad, který buď mi pojišťovna zaplatí, spíše ne. A teď oni mi to sčítají, jo? Čili já mám nějaký náklad na léky, nějaký náklad na vyšetření, nějaký virtuální balík a teď, když překročím, dřív to bylo o 20%, pak o 10, teď o 3, jo? Tak okamžitě nějaká procentuální část toho je mi stržena. Ale vůbec se se mnou nebavit, to mají ve smlouvách, to podepíšete, protože jinou nedostanete a to vám okamžitě už nezaplatí ve faktuře, jo? Takže takhle to je. No. Takže dneska léčit je poměrně takhle. Já, která se nespolíhá moc na komplement, na tu laboratoř, poměrně jako jsem už starý člověk zkušený, tak mám výhodu, že spousta věcí dokážu vyřešit tou intuicí, tím fyzikálním způsobem, tím běžným vyšetřením anamnézou, že to je základ, prostě to rozpomínání toho pacienta. Ale ti, kteří jsou mladí a neumí to, protože se to už dneska ani neučí a potřebují ty ultrazvuky a ty rentgeny věčně a tyhle ty věci a ty přehršel těch laboratoří, tak to mají těžký. No. Takže nezávidím jim to a pořád je to učím, že když zkouším praktickou zkoušku atestační, tak jim říkám tak poklep kolego a on udělá. Já říkám, ne, takhle, že nic nevyklepete, že jo, a on, teď mám ultrazvuk, mám CTčko, že jo. Ale to už vám neřeknou, že CTčko, to je asi 350 rentgenových snímků, zátěž radiační, že jo. Když je kontrastní CT, tak dostanete kontrastní látku, která vám taky může úplně zlikvidovat ledviny. Starýmu člověku téměř 100%. Vždycky docházejí potom 50% třeba přechodný pokles renálních funkcí. A tak dále, že jo, nejsou jenom neinvazivní metody. Po ultrazvuku dneska pořádně nevíme, jestli je to zdravý každý měsíc prostě ty plody pozorovat tím ultrazvukem, že jo. Takže je to problém, no. Já nevím, ne. Ty si neobtěžuju. Já jsem ještě zvědavý. Zajímá to zdraví. Prevence je levnější než léčba, předpokládám. Když se dobře dělá. U zubaře má člověk nárok na nějakou prevenci jednou za rok? Já nevím, jak to bude stavit. Za půl roku. Za půl roku. Jak je to s prevencí jako obecně u lidského těla, jestli máme nějaký nárok, že mě někdo jako o tom neinformoval, jestli to platí velmi. Ano, platí to pojišťovna. Že když přijdu k lékaři, že já jsem zavolal svý praktický lékařce, řekl jsem jí, že chci prostě na ordery krve, tak si udělat jako preventivní prohlídku. A ona mi řekla, že třeba mám podezření na návštěvu encefalitidu, něco takového. A ona mi řekla, že to není potvrzený a že prostě žádnou prevenci to ne. No, tak jako to řekla možná částečně správně a částečně nesprávně. Prevence je nároková, je upravena přesně vyhláškou, zdravotním řádem, má přesný obsah, který je daný a týká se zdravé populace. Jo, čili jakmile už je podezření na nějakou konkrétní diagnózu, už se nejedná o prevenci, ale cílené vyšetření. Jo? Na prevenci jsou zváni jinak zdraví lidé nebo ti, o kterých se domníváme, že jsou zdraví. Začíná se takzvaným fyzikálním vyšetřením a anamnézou, to znamená, ten člověk nejprve jde k lékaři, to je správný postup, nejprve jde k lékaři,
tam se mu změří základní parametry, které jsou v té ordinaci měřitelné, to je krevní tlak, zrak, sluch, moč chemicky, hmotnost, výška, obvod krku, obvod pasu. Potom se odebírá anamnéza rodina, to znamená, co měli rodiče, prarodiče, jaká choroby, jaké jsou tam souvislosti, farmakologická, co berete za léky, alergologická, jaké máte alergie, osobní, čím jste stonal, co si pamatujete ze svého stonání, u žen gynekologická a sociální, jo? Jaké máte sociální zázemí, jak se cítíte subjektivně, jak vypadáte objektivně, to je fyzikální vyšetření za pomoci poslechu, pohmatu, poklepu, pererektum, to je dutinový vyšetření, že jo? A z tohohle toho si ten lékař udělá obrázek. Buď si myslí, že ten člověk je zcela zdrav, a v tom případě následují laboratorní vyšetření, které jsou dané podle věku. Od 40 let cholesterol, celkový a tak dále, jo? První EKG při registraci a pak po 40, jo? A tak dále. Všechno je prostě taxativně daný. Řádem, jo? Vyhláškou a zákonem. To je nepodkročitelný. A pak, když tam najdu nějaké změny zdravotního stavu, třeba zvětšenou štítnou žlázu, tak do toho odběru bazálního, který je nepodkročitelný, zakomponuju vyšetření na štítnou žlázu. Když se mi zdá, že ten člověk má rychlejší srdeční rytmus, naberu si krevní obraz, protože by mohl být třeba chudokrevný. Jo? A tak dále. To už je toho doktora, co on rozhodne. Čili v tomto ohledu bych moc neradila toho doktora nějakým způsobem nabádat, protože to je ten jo? To je to, že ten doktor jakoby to má v té hlavě a rozhodne si sám na základě těch zjištění, která ta vyšetření si udělá. K tomu. A to preventivní prohlídku může jít každý roky? Každý dva roky. Každý dva roky. Prostě no, správně by se měli klienti prozvahovat, což my děláme podle abecedy. Máme to udělané tak, že víme, že zhruba 50% nám přijde a zveme 6 lidí za den. A tím docílíme počtu, na každý tý ordinace, třeba to ženské, to je to jedno i čo, že to druhý, na každý uděláme dvě prevence za den. Jo, většinou nám takhle vyjdou, protože když prozveme 6 lidí, přijdou. Jo, tam je rezerva. Někdy nepřijde žádnej. V tom případě, když mu pak přijde jakoby někdo s nějakou banalitou, já nevím, co tříska, a já vidím, že neměl prevenci a měla jsem jenom jednu, že to je zase časově limitovaný, jo. Mně třeba ta prevence trvá třeba 25 minut, ale má trvat hodinu. Čili já ji jakoby nemůžu vykázat víckrát než dvakrát, jenom mi to vychází v tom časovém limitu. Já bych jim udělala třeba 10, ale nemůžu. Jo? No a tím pádem se teda stává u těch více lidnatých obvodů, jako mám já, že je neprozveme za ty dva roky. Jo? Takže doporučuju, může se stát, že ten váš doktor má jakoby taky větší klientelu, že nestačí prozvat, tak doporučuju se ozvat. Neměl jsem prevenci. Blbý je to překvápko, když si myslíte, že jste neměl a fakt jste neměl a je vykázaná, že jo, to je blbý, to se taky může stát. Už se ještě teda k té preventivní prohlídce, co teda všecko, vlastně už to tady jako nějak zaznělo, ale co tam ještě součástí, když tam přijdu? No, tak, že jo, v tvojem věku je to ten bazál, odnamená EKG poprvé, že by byla poprvé, jo? No. EKG, moč, cholesterol celkový, hodný zlej cholesterol, triglyceridy, glykémie, kyselina močová, ty všechny parametry, co jsem říkala, a moč chemicky. To znamená takovou tou papírkovou analýzou. Jo? Fyzikální vyšetření, anamnéza, to je základ, čili to vedlivý vyslechnutí toho člověka. A to fyzikální vyšetření, ale opravdu fyzikální vyšetření od hlavy kvatě, to znamená poslech krkavic, šahání na uzliny, vyšetření. To vyšetření prsů, to je samostatná kapitola, to dneska se ví, že ta pohmatová vyšetření tím druhým člověkem, že tu výdělnost nemá, ale u mužů vyšetření perirektum nebo i u žen a od 50 let věku každý rok a od 55 každý dva roky vyšetření na skryté krvácení ve stolici. To je aktivní vyhledávání rakoviny tlustého střeva. Jo? Od 50 let posílám muže bez ohledu na urologii, aby jim tam byl nabrán prostatický specifický antigen. Někteří muži se domnívají, a dneska je taková ta akce, možná to taky najdete tady ty letáky, membr, jo? Prostě se to jmenuje jakože knírek, že jako akce muži, že se bude dělat skrýnování rakoviny prostaty v časných stádiích. No zase je to biznis, nenechte se tam vlastně. Špinavý biznis, kde nám píšou, pošlete nám ty analýzy, my vám dáme 20% z toho našeho zisku, z toho, že to vyšetříme.
ale přitom ta odborná urologická společnost jasně řekla, že skrýnování PSA bez pohledu na další souvislosti, čili na komplexní urologické vyšetření, včetně sonografu, pohmatového vyšetření té prostaty, dobrý anamnézy, dobrý zvážení souvislostí, je nevýtěžné. Jo, čili je to zase business laboratoři, aby jsme to tam posílali, protože tam je podstatný vyhodnocení volného a vázaného PSA, souvislosti, jestli ten člověk 14 dní předtím jezdil na kole, může to mít zvýšený a vůbec to nic neznamená. Jo, a urologická odbornost, čili vůbec do toho se nepouští. Vůbec do této jejich špinavé akce prostě nejdu. Jo. Chlapům to vysvětlu, nemá to cenu. Že oni zjistili, že to pouhé skrýnování toho PSA tím, že jsou tam ty falešné pozitivity, to znamená, že to strašně ty chlapy děsí. Jo. Že je to tak vynervuje, že pak nakonec tu rakovinu třeba i dostanou. Jo. Pak druhá věc, že existuje spousta jakoby mikrokarcinomů, malinkých nádorů, na který oni vůbec se nerozvinou. Oni tam jsou v té prostatě a vůbec se nerozvinou prostě, jo. A můžou se rozvinout tím, že prostě se prolomí imunita tím, že já mu řeknu, tak to asi jako máte, jo. Přijďte za půl roku a to bouchne, jo, protože ten člověk se vyděsí a on na to myslí a to strašně funguje prostě. To je zase poškozování těch lidí, jo. Čili přístup k tomu, co vyšetřovat a co ne a jak, to je opravdu sofistikovaná věda a záleží to, samozřejmě částečně je to upravené tím zdravotním řádem a závisí to opravdu na tom, aby člověk to jako dobře zvážil a z té pusy vůči tomu člověku vypustil jenom to, co je opravdu neoddiskutovatelné a zbytečně ho nezatěžoval nějakýma domněnkama nebo dezinformacema, který si jakoby ten lékař musí sám jo, vystratifikovat a teprve vypustit tu informaci finální, aby toho člověka co nejméně poškodil, jo. Takhle to je. Já nedoporučuji, pokud máte jako kvalitní praktiky a jsou, tak nedoporučuji se jim do toho moc jako míchat, no. Moc jim říkat, tohle mi udělejte a tohle ne. Ono to je opravdu, je to koumšt, no. No to je to, o čem jsem hovořila, to jsou ty odběry, jo. Krevní testy je široký pojem, jo? To je prostě od Šumavy k Tatrám třeba lysozim v slzách, jo? Prostě, jo? No. Ano. Jo, to je podvod, no. To je podvod. Je to ruská škola, která jsem, je to podvod. Jedině, co má v těch diagnostických metodách jakoby význam, je analýza dechu. Dneska se ví, že některé typy nádorů nebo i vnitřních chorob, že se vylučují specifické molekuly, o kterých jakoby jsou mikro, jo, stopy. A dneska existují analyzátory. Já jsem jako sama, že jo, kolikrát si říkám, je, ty jsi vizionář, jo, protože jako já už vím, že jo, vidím toho člověka a prostě. A já mám hrozně dobrý čich, já špatně slyším, teď už zase taky i nevidím, už mám tu stařickou vetcho zraku, ale hrozně dobrý mám čich, můj muž vždycky říká, ty bys mohla opravdu dělat u plynáren tu detektorku, jo, tam. A já prostě to cítím z těch lidí, že třeba mají rakovinu. Jo, já říkám, ježišmarja, ta někde něco má, ta ženská, a já potom jdu jako pes, jo. To není ani snad jakoby taková nějaká ta intuice, to je, já to fakt cítím, jo. Já cítím, že mají rakovinu, já to cítím. A se říká, to musí mít nějaké, taky psi to poznají velmi dobře, jo. Ty mají samozřejmě milionkrát lepší čich než člověk, ale já mám asi jako nějaký výrazně dobrý čich a většinou, když jsem to takhle cítila, tak se to pak ukázalo, jo. Třeba to byl karcinoid, jo, to je úplně mikronádor ve střevě, který dělá paseku v tom, že vyrábí takový hormony, který potom vám dělají různé jakoby nepříjemnosti v těle. On je sám hrozně malinký, může teda metastazovat, ale je hrozně malinký, takže není přístupný při kolonoskopii ani jiným zobrazovacím metodám. Je to pár buněk, jako zlou buněk, ale dělá, tak tady konkrétně ten karcinoid, to byla paní, opravdu, já se říká, ta někde něco má, jo, furt jsem jí prostě vyšetřila, až jako nepříjemný to bylo, bohužel teda jsme ji nezachránili, jo, protože až za půl roku se našel teda ten karcinoid a ona pak ochrnula, protože on jí vlastně udělal to, že jí jakoby, že měla neuropatii, jo, že autoimunitním mechanismem jí zanikly jakoby nervy. No. Ale to jsem věděla, opravdu jak přišla, hned jsem to jakoby potom šla, že někde tam něco je, ale jako nevím, že jo, samozřejmě. Tak to je opravdu na racionálním základě, tyhle ty dechové analyzátory. Jsem říkala, že na to někdo nepřišel dřív, protože to je fakt jako chytrá metoda. Ale tohle, co říkáte vy, je podvod.
tomu očkování, teda jak tady padlo, ten tetanus má smysl a potom třeba když člověk cestuje, tak co z těch, jako, co se nabízí vakcín, co má teda, jak by se musel... No je to je celý odvětví cestovní medicíny a tam záleží na destinaci, do které se cestuje. Jo, většinou nepodkročitelná je virová hepatitida A, B, do některých oblastí meningoencefalitida japonská, do některých oblastí žlutá zimnice, třeba na Haiti by to byla i cholera, to je pro zajímavost perorální vakcína, která se užívá na lžičce stejně jako polio, jo, jako dětská obrna. A dětská obrna, taky do některých oblastí. A pak samozřejmě se můžete naočkovat proti různým jiným věcem, jako je klíšťová encefalitida středoevropská, jako je třeba břišní tyfus, jo. Teď konkrétně teda vakcína proti břišnímu tyfu vůbec není na trhu a je výpadek, takže je to problém. A je tam spousta ještě jiných věcí, chřipka, že jo, se dá očkovat, dá se očkovat jako spousta věcí, když se jede do střední Afriky. Upřímně řečeno, je to povinný, máte očkovací mezinárodní průkaz. A když do těch konkrétních zemí jedete, tak oni vás tam nepustí bez toho. Jo, nepustí vás prostě přes hranice. A protože právě je to vlastně s kulatým razítkem, mezinárodní očkovací průkaz, tak jako oni to můžou dělat praktičtí lékaři, jo, protože tady tahle ty metodiky k očkování, teď doporučený postup společnosti Jana Evangelisty Purkyně ve VPL, Všeobecného praktického lékařství, vyšel teď. Před 14 dny teď vyšel, jo? Nový doporučený postup na očkování. A tam není ještě legislativně úplně upravená kompetence, já s tím moc nesouhlasím, protože si myslím, že je to vysoká specializace. Ale stejně radím, obraťte se všichni, jako kdo chce, takhle na očkovací centra. Jo? Tam se tomu věnujou, jsou na to specialisti, od praktického lékaře, jenom rozpis očkování, co jsem absolvoval, s tím tam jít a oni už si poradí. Jo? To znamená, předchází zase vyšetření, odborná anamnéza, pak se jakoby na míru už je to očkovací schéma. Jo? Některé vakcíny se totiž dají očkovat zároveň, některé ne, zejména ty živé. Jo? A některé musí mít určitou sekvenci a nakombinovat to tak, aby se to třeba stihlo. Jo? Že lidi většinou na to začnou myslet pozdě a pak už se to nestihne. Já to dělám tak, že já v podstatě ve svým ordinaci očkuju tetanus, nabízím očkování proti černému kašli, protože to považuji za racionální, když čekají dítě, protože černý kašel není vůbec nebezpečný, onemocnění akorát je obtěžující, takže furt chodí půl roku chrchlají. A já říkám, to je černý kašel, tak mi naberte krev. A říkám, no nemusím, je to černý kašel, vám říkám, je to černý kašel. Hotovo. Jo? Oni jdou a říkají, jo, doktorka říká, už teďka vědí, že žádnou krev nabírat nebudu, to je prostě černý kašel. A dejte mi antibiotika, nedám, protože ty fungují jenom první tři týdny. Pak už si to musíte odkašlat toho půl roku. Jo, taky to tak je. Ale ptám se, máte doma těhotnou, budete mít miminko, chodíte jste babička, dědeček, tak potom je sem pošlete, já je naočkuju, protože tam selhala imunizace, jo, tam byly nějaký špatný vakcíny, takže teď máme kohortu asi 25 až 35 letých lidí, kteří nejsou imunní. Ta vakcína nefungovala, jo, takže černý kašel a jeho nebezpečí spočívá v tom, že pro novorozence je smrtelný. A batole. Takže oni, kdyby ho přinesli domů a to dítě nakazili, tak jim může umřít. Jo? Takže tam doporučuji, naočkujte se, ještě než, no u těch těhotných to už nejde bohužel, jo? Takže ještě než, když plánujete dítě, tak se naočkujte, pokud jste jako v této věkové skupině. Tak to nabízím, ona existuje i v kombinaci s tetanem, to je výhoda, jo? Takže to mají v jedné vakcíně. Pak nabízím meningokoka, ale to je takový, tam jsou poměrně výrazně nežádoucí účinky, do toho moc se nepouštím. Pneumokoka pro starý lidi, co jsou jako v těch domovech, no. Protože to opravdu ty pneumokokové infekce u nich můžou být jako smrtelný. Chřipka. To je každý rok jiná vakcína, to je biznis, že jo. Kdo přijde, že to chce, já vždycky říkám 50 na 50. Tetanus, o tom jsme mluvili. Hepatitida A, hepatitida B, má vakcína Twinrix má asi význam, jo, to je racionální, no a ta klíšťovka, to jim taky říkám, 50 na 50, kdo chce, tak přijďte, já vám to na očku. A tím to končí a všechno ostatní posílám na očkovací centra.
A to je očkování u praktického lékaře pro dospělé. Pak existuje takový sofistikovaný očkovací kalendář v té dětské medicíně a ten je složitý, ani si ho sama teda upřímně řečeno nepamatuju, ani nevím jména těch vakcín, protože to se změnilo, že jo, za ty leta, co já jsem dělala pediatrii, ale tam je to ta ochrana té populace, no. Já ani nevím, kolegyně, myslíte si, že je to povinný, jako pro ty děti zákonně? Už je to dneska povinný, jo? Tak já, jo, je to asi povinný, no, tak je takhle strašej, no. Nevím, no, jak to má. Tak spousta dětí nemocí se asi zvěřovala hygienu, ne? Hygiena s tím asi vůbec nemá co dočinění, ne? Ano. To se dá. To ne, no. Většinou se to pohybuje tak těch 18 let maximum, no. Takže nemusí zbytečně člověk být předočkovaný. Víte, kolik stojí to, ten odběr těch protilátek? 3,5 tisíce, že jo? Tak proč? Proč bereme peníze těm chudákům, co nemají na roztroušenou sklerózu, když je selektujou, že jo? Když jsme měli prostě lidi, že museli si prožít dvě ataky, aby dostali biologickou léčbu, která jediná je prokazatelně účinná, zastaví tu nemoc. Proč museli do té doby ochrnout? Takže asi takhle, no. Je to prostě nemravný obor, ta medicína. A ustát to je prostě problém. Takže asi tak. Ale je 11, tak já bych asi... Tak jo, tak moc děkujeme, paní doktorko, a vám děkujeme, že jste přišli a budeme se tím zase příště. Tak díky.